Podcast Brigt Talk vám přináší kartel. Vlastně s paní Nejedlou jo. Jo, na jo, jo. diskuzi, vlastně, že Ještě. potřebujeme na všechno uh, takzvané se... finanční. Ano. nohu. Helikoptermany, prostě rozházet prachy do průmyslu, vytisknout další peníze a dělat to takhle. No. A řekni mi, jak to vlastně dává smysl, když vlastně my odevzdáváme řekněme čistý peníze a my si můžeme vybrat akorát, co chceme dotovat, no. jako třeba nějaký cyklostezky. A kofinancovat. Tak, kofinancovat, mě... no. tak jak, jak, to dává smysl? Ale třeba v Polsku jsme se o tom taky bavili, že tam prostě dálnice, tak my máme cyklostezku za 155 milionů rokytků, ale přes 50 mega za jeden kilometr. No. Si... Mm, za to takže byste lidi, jako co by si s ním udělal? My neumíme pracovat s dotacemi. My neumíme pracovat s dotacemi. Asi částečně určitě umíme, nemůžu říct. Problém spíše ten systém je celý nemocný, že když máš dotace, jako dotace jsou jako drogy, které dáváš sem feťákům a když bys jednomu z nich nedal, tak ty ostatního sežerou, že Prostě nebude fungovat konkurence. Takže prostě, když všichni dostávají dotace, tak je musíme dostávat taky. Jenomže ty dotace fungují takže dostane většinou nějaký projekt, který si to může dovolit. To znamená, ty malí na to nedošáhnou. Ten, kdo zařizuje ty evropské dotace, tak samozřejmě si na tom ještě bere pár procent. Uh -huh a potom jsou různý ty audity a samozřejmě to musí být hlavně jako zelený projekt. Že? Vůbec to jako nebude dotace na něco, co potřebujeme, ale bude to prostě dotace na, na, něco, co je ideologicky správně. Takže zrovna bych radši jako se snažil, ať máme pražský okruh, ať máme všude jako městský okruhy, postavený dálnice, že? Jo, postavený mosty, než kraviny. Že? Tak jak funguje monopolní úřad? no, no tak jako, hele, nevím, jestli se monopolní úřad týká přímo, jestli, jestli to je jenom... Ale dotacích, třeba zemědělství a nějaký konkurenceschopnosti. To jsou spíš oligopoly, ale tam u, u zemědělství máme ten problém, že my jsme zdědili, my jsme zdědili uh, po socialismu takovýto zemědělství, že tady jsou takový ty obrovský agrodružstva. Nejsme jako v Rakousku, kde jsou malinký. Tady jsou taky, ale jich prostě mnohem méně. Tam je ten poměr takový, že když máš zemědělce, tak je to někdo, kdo má statek a tam má nějaký něco dělá. U nás to jsou obrovský agropodniky. No. Takže u nás je ten systém jiný a ty agropodniky samozřejmě jsou na těch, záv, na těch dotacích závislí. Že? K tomu, že potom musí konkurovat německým, holandským a hlavně hmm. francouzským, francouzským zemědělcům, který ale vlastně jako ten dotační trh ovládají, tak je to hrozně těžký a hrozně jako v některých momentech nevýhodný. A potom oni ještě nadělají Green Deal, že vlastně oni nemůžou, nemůžou prostě to dělat tak, aby měli nějakou efektivitu a už tak se drží jako na nohou vlastně pomocí těch dotací, protože jako nelze konkurovat v té evropské konkurenci, No, takže není to stav. Evropská unie je jako krásný projekt a jako určitě je dobrý asi být její součástí v momentě, kdy máme 80% ekonomiky export, export do Evropské unie. A v momentě, kdy jsme propojení jako ekonomicky, jsme 17. spolkou zemí, tak jako my nemůžeme jako vystoupit a udělat Chexit. Ale celkově dlouhodobě je tenhle stav neudržitelný, takže pokud se, pokud se jako to tržní hospodářství nevzpomatuje a ne, nezačne to tady fungovat normálně, a nebude pro nás jako důležitější vydělávat peníze, než mít nějakou zelenou budoucnost, kterou oni říkají, že to je zelená transformace, a říkají, že to je zelená revoluce a zelený dluh. Jako. To jako, víš co, my jsme se jako narodili relativně asi nezadlužení, a teď jako najednou ty lidi, kteří se narodí teď, tak vlastně už jsou zadlužený nejenom oni, ale jejich děti. Jo? To jsou mm. asi takový prachy, který se tisknou na Green Deal, to jsou jako fakt jako biliony, uh, biliony eur, a to se nedá prostě v životě zaplatit. Jo? za budou platit. Ale jenom Česká republika má obsluhu státního dluhu nějakých necelých 100 miliard. Jako. Jenom ty úroky. Jo. Ten, ten státní dluh se samozřejmě nesplácí. Si se splácí. Ta obsluha toho dluhu stojí skoro 100 miliard ročně. Jako nás všechny. A přidat jako teď jako tomu mnohonásobek, kvůli tomu, že chceme bez emisní zelenou budoucnost, aby ty věci, které vyrábíme, my vyráběl někdo, kdo produkuje CO2 mnohem víc někde v Číně nebo v Indii. Mm -hmm. A my jsme si to pak přivezli na těch lodích s tím duhovým sněhem. No že? jasně, bio. Bio, – Tak to je prostě nelogický. – Důležitý dodat to bio. – Bio. <laughs> – A to je taky jedna z dalších věcí, co se mi teda nelíbí. A mm -hmm. stejně tak, vem si, kolik chybí na důchod teď peníze. No. To je 74 miliard, to, no. co jsem čet nějaký, nějaký, nějakou statistiku. Mm -hmm. A tady je důležitý, víš, jako zaměřit se, k, Oni pak říkají, že je to proto, nemáme prostě porodnost a tak dále a tak dále, ale nikdo s tím zase nic prostě nedělá. Proč ty peníze se nepoužijou třeba na výstavu nějakých nových domů, já to hmm. přesně vidím. Podívej se, mě je 26, hmm. mám spoustu kamarádů, který dá se říct, že i se bojí mít děti, protože jako nechceš Mít dítě, bydlet prostě v pronájmu, bát mm. se, jak, jako to, jak to vlastně utáhneš. Vem si, kolik vlastně stojí že byty, kolik stojí nemovitosti. No, no, to no. mi vůbec nedává, nedává mi to smysl, když vezmu vlastně poměr cena výkon, mm -hmm. jako kolik stojí byt, mm -hmm. kolik no. vyděláš. Je to jednoduchý, je to, je to prostě, protože Pirát s paní Nerudovou řekli, že musíš mít zelenou budoucnost a tím pádem musíš mít Green Deal a musíš dělat toto byznys emisníma povolenkama, který mm -hmm. zdražuje železo, sklo, beton, cement, protože cement produkuje CO2, protože jeho výroba úplně nejvíc, tak vlastně on je tak strašně naložený na něm ty emisní povolenky, stejně jako na energiích, třeba na uhelný, která je nejefektivnější a nejlevnější. Že vlastně jako my jsme vyměnili svoji budoucnost za to, aby jsme věřili, že děláme něco ideologicky dobře, protože nám to pár, pár jako šílenců poradilo. Respektive pár šílenců ovládá většinu těch lidí. A jako když chceš dneska postavit bytovku, tak myslím, že jsem to minule říkal, že tady máme jedno z nejdelších stavebních povolování, že asi jsme na nějakém 170. místě ze 193. Jak to, že nefunguje států. ta digitalizace na to? Tak víš jak, no, tak asi jim nevím právě. věci. No, jakoby právě <laughs> maj, nevím. Mají maj maj, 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 prostě asi jiný priority, no. Mají maj elektrickou dodávku na kampaň, ale ta dýzlová stojí stejně za rohem, že jo. Asi takhle funguje ta digitalizace. A ty ještě pozor, jako krom toho, že teda nefungují ty úřady, jak by měly, a že ta přebyrokratizace je šílená, tak s čím teda jako taky žádný pirát nikdy nic za, těch, za ty roky neudělal, ani starostové, že jo? A tady tyhle ty šílenci prostě. A to zelené. oni de facto i to dostali na nejvíc, vol nejvíc voličů Jasně. dostali na to, že uh, budeme digitalizovat a modernizovat Přesně. jako Českou Přesně. republiku, ale já sám no. nevidím, že by ta digitalizace úplně fungovala. Vlastně, když přijdu na Bulovku a ukážu jim v mobilu vlastně Vita kartu mm -hmm. uh, mm -hmm. uh, od, uh, od pojišťovny, Jasně. tak oni mi řeknou, že to pojede až za rok. Hmm. Ale jak dlouho jsou ve vládě, jako já nevidím takový problém, proč by to nemohlo být vlastně nějak no. teď hned možná? Hele, máš tady staro... kdo jiný než starosti a pirátové mě měl dělat na tom, aby byly třeba rychlé stavební povolení, aby fungovala tady, tahle, tady ta, forma digitalizace neškodná. To, je jediný, to je jediná jejich agenda, to je jediný, co bych od nich čekal, proto oni vlastně uspěli. Všichni mladí lidi to takhle chtěli. A ty lidi selhali a místo toho si dostal rady o tom, jak je skvělý tady mít zelený marxismus. A když se budeme bavit o těch, krom toho, že je to dlouhý stavební povolení, tak ty, když jako, chceš, aby byl, byly levnější byty, tak jich musí být víc a víc, protože je furt víc mm -hmm. a víc lidí, že jo. A je víc a víc mladých lidí teď, je, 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 slušná jako ten nárůst, jo, teď ta generace dorůstá, taková ta silná. A jako představa, že někdo jako, začne stavět nový baráky jako nějaký developer, já mám toho kamarádu ze stavebnictví, který jako, se snaží ty projekty stavět, ale krom toho teda, že čekají na stavební povolení pět nebo deset let na nějaký větší projekt, tak ty nemůžeš už v tomhle roce 2024 postavit jakoukoliv nemovitost a skolaudovat, nebo není dostat povolení, pokud, nebudeš mít, uh, pokud nebudeš mít povolení od elektrikářů, že tam budou přípojky na elektromobily. Aniž bys je chtěl. Prostě tam musí být. Ještě asi kontrolovat, ale no jasně, No protože tam máš Aha. různý bezpečnostní rizika s těmi elektromobilami. Že? Takže elektromobily a nějaká rekuperace, ta sama o sobě ti zdraží každou nemovitost o 200, 300 až i x milionů. Já tohle sám to, mám stavební firmu, město. co ti budu povídat. Že to víš moc dobře. A, tohle tyhle ty věci prostě nám vymysleli samozřejmě soudruzi z Bruselu, se soudružkama z různých stanů, z různých prostě spolu a tak dále. Bohužel, no. ale jako co si budeme, jako i ano, na tom má svoje, svůj podíl. Prostě bohužel ten Green Deal je jako věc, kterou nikdo neodhadnul. Ono to zní hezky, samozřejmě všichni chceme chránit přírodu, ale bohužel ten Green Deal nás jako poměrně dost jako svázal. Tak naštěstí ta polovina té politické garnitury tomu teď říká ne. Nebo garnitury, spíš ta opozice teď říká ne, otázka, jak moc to myslí ty lidi vážně. Ale vlastně se nechali všichni zaprodat, že? Vlastně jako komplet ta fialová vláda, když jsme měli prostě předsednictví v Evropské unii, tak jsme měli prostě tam, jako tam měl někdo říct nahlas, ale my jako Green Deal v České republice nechceme. Chceme výjimky, jako má Polsko, který nebude ani bezemisní a místo cyklostezky cykl, cykl, má dálnice. Jo, no a ne, ne, nedaří se to nikomu. no. Zavedli Euro 7, když měli předsednictví, takže zničili automový průmysl. Pozor, ještě víc. pan Vondra to zachrání, co jsem <laughs> jo, tak slyšel. Je to pravda. Ještě, že ho, ještě, ještě, že ho tam máme. Vždy, že to... A to je stejný, jako když jsme se zdrželi hlasování v migračním paktu. A kamaráde, migrační pakt Pozor. jdeš. to? Já no. sledu jako... Ty sleduješ hodně teď všechno. Já sledu hodně a ty víš, že já jsem ti vždycky hmm. po každé debatě, i jak si měl na Zavolíme no, nebo je, v Bruselu, mi vždycky teda. jsem ti volal, no. vždycky jsem to s tebou rozebíral, vždycky, no. všechny otázky, co tam padly. Za to, si ho moc, za to si tě moc vážím, že i vlastně v téhle vypjaté době si mi prostě zvednul telefon a že si mi zkrátil tak cestu z Polska vždycky, domů. Ráde, to děkuju, děkuju moc. Akorát to jídlo stihneš po volbách, nějaký pořád. To pořádný, vůbec nevadí, víš, co dopadne stále. s tím kuřetem, víš, co Víjme. dopadne. <laughs> no, <laughs> uh, Migrační pakt tě zaujal, to, to, o tom jsme se taky bavili. Všechno mě zaujalo právě, úplně všechno, celý, celý ten z té eurovolby sleduju mm -hmm. sleduj pečlivě a Samozřejmě vybírám si jako svého kandidáta, ho bych jako rád podpořil, ale mm -hmm. jsem zastánce toho, ať se každý udělá na všechno obrázek sám. Mm -hmm. Já můžu mm -hmm. být jenom takový ten výš, trpaslík, co jde s tou lucernou yes. a jenom jako yes. svítí a ukazuje, kudy může výst yes. nějaká, nějaká ta cesta, ale člověk by měl uvažovat hlavně selským rozumem mm -hmm. a nežít mm -hmm. v pohádce. Nicméně, to už se zase vracíme k tomu, jak jsem sledoval vlastně tebe s paní mm -hmm. Nedlovou v té debatě. No migrační pakt, čím mě, čím mě zaujal, tak nevím, jako, jak pořádně nazvat pana Rakušana, jako nějak normálně, to až ano. na to, že nám vlastně ve všem, v čem mohl, asi lhal. Mm, mm -hmm. Poč, Počínaje tamhle... výjimkama. Přesně tak. Relokace má místo kvót. Ano, ano, ale tak vývoj si najde na tom, že, jsou to jenom, že je to jenom jiné slovo, slovo, že to je, že to je jinak, no, no. Že, to, že to nejsou kvóty, mm -hmm, ale že tam mm -hmm, je to mm -hmm. vyznačený trošku jinak, ale tak umíme si dát dohromady jedna plus jedna. No a drsný, drsný je, že vlastně naše vláda na tom celou dobu spolupracovala a pak se zdržela že oni ani neřekli no právě. A no, ne. A prostě ten Rakušan samozřejmě ten se aspoň pod to podepsal. A ty ostatní pokrytci ty to jenom jakoby přivedli k existenci nebo pomohli to přes k existenci, celou dobu to tlačili. A protože jsou volby, tak některý z nich cukli, takže se zdrželi, ale nebyli proti. A Rakušan samozřejmě ten zatím stojí furt a vlastně jako paní Nerudová, že jo, A jde o to, že tady ta věc nás zbavila té možnosti rozhodovat o tom sami na naší vládní úrovni. Ono teda samozřejmě, když ti vládne fiala, tak ono by to rozhodnutí taky nevypadalo moc pěkně asi, mm. jo ale každopádně by vypadalo líp, než že máš napsanou formuli z Bruselu, která má x set stran a prostě je tam napsáno za jakých podmínek, kdo půjde bydlet k nám nebo nepůjde. A kdyby v roce 2015, když začala ta migrační vlna do Německa, platil ten migrační pakt, tak bychom dostali 80 tisíc migrantů do České republiky, který jsem nechtěj, ty fráři jsem nechtěj. Nebo vlastně. bychom se mohli vykoupit takzvaně. 20 tisíc eček za jednoho. To máš nějaký kolik? To je, ty desítky, desítky miliard, že jo? Já 40 úplně za těch 80, ale nesmysl, že jo? 30. Hmm. Počkej, já nevím teď počítat. Hodně. No, je to hodně prostě. Je to hodně, ale hlavně nerozhoduješ o tom jako ty, jako Česká republika, ale buď budeš platit miliardy, prostě půl milionu za, za jednoho, kterýho sem nevezmeš, No a nebo, nebo, nám, nebo nám sem přijdou kluci prostě z Eritreji, z, nevím odkud, prostě z Afganistánu, který sem fakt nechtěj. Nechtěj se učit česky, no. Nevidí. Já jsem byl teďko, to, v sobotu, ne, v pondělí, rá, v pátek dopoledne nebo ráno jsem byl v Rakousku v asilovém centru. Tam mm hmm. Mám to si nikdy neviděl. jakoby dům, rodiny, normálně rakouská vesnice, pár kilometrů za českými hranicema a tam 27, 27 frajerů. Ale 27 frajerů, jakože jeden, jeden, já nevím, několik, oni tam za náma přišli do té kuchyně jich několik, že a jako fakt to působilo to jako fakt šíleně jako vůči něm, že těch je prostě fakt líto, jo. Ale jsou to samozřejmě jenom, jenom jakoby mladý, mladý silný kluci. Ekonomický migranti? Ekonomický migranti i váleční, oni nerozlišíš, to je ten problém, že oni jako ty někdy Neřeknou přišli, odkud oni jsou. Ti neřeknou, oni ti řeknou třeba odkud jsou, anebo ti řeknou vždycky, že jsou z nějaké té země, kde je ten válečný konflikt, že pak máš povinnost se o ně postarat a oni nemají jako papíry ale podle toho, že některý mluví turecky, některý arabsky, jakoby, některý jakoby s, mluví jakoby s tím syrským přízvukem, některý s egyptským, nebo já nevím, odkud jsou, tak ty jako samozřejmě poznáš, oni ti to jako řeknou, odkud nějak jako jsou. Jo? Ale potom jako ty papíry všichni, všichni, z, všichni ztratili, takže oni ti třeba řeknou všichni, že se narodili prvního první. A řeknou, že se narodili prvního první a dokonce dříve byla jako fáma, že když ti není 15, tak tě v té musí přijmout. Takže ta moje kamarádka a zároveň dvojka na naší kandidáce. Nikola Bartušek. Motoru, ty jo, no. Tak ona zažila, že dávali v Rakousku jako do základní školy Fraera, který řekl, že mu je 14. Akorát, že to byl sympatiák asi jako my dva. Ty jo, jako Super. byl to takový jako třímetrovej snědej borec, který mu pak zjistili, že je 29 podle změřených kostí. Uh -huh. Po pár měsících po tom, co ho jako posadili na základku jako do devátý třídy mezi jako docela dost mladý lidi. Nebo to být, může být čikovný basketbalista. Jo, jo, jo. <laughs> ale to jsou jako, jako fakt strašné věci a ten migrační pakt jako mě těch lidí samozřejmě líto, protože když si představíš, že se, že, se narodíš v Somálsku, je ti 20, 25, chceš lepší život, tam byl 25 letý tuším Somálec s osmi dětma už, že jo, který má v tom Somálsku on vlastně odejde a do nějakých 6-8 měsíců, musí sehnat, já nevím, 6 až 10 tisíc dolarů, aby to dal těm překupníkům a ty ho dovedou nejdřív do Turecka a odtamtud on pokračuje dál, většinou do Rakouska nebo do Německa a má prostě doma osm dětí a ty třeba 2, tři, čtyři, pět let čekají, než on dostane azyl v Německu nebo v Rakousku. A on v momentě, kdy dostane azyl, tak za ním může přijít celá jeho rodina a všechny jeho děti automaticky dostanou možnost tam bydlet. To znamená, že on ti přijde, přišel 2015 1,5 milionu lidí, z nich 47% nikdy nepracovalo. Uh -huh. Půlka prostě. Azylový řízení toho člověka v Německu stojí 620 tisíc euro jednoho. Máš 15,5 milionů korun. Jednoho toho frajera v Německu, když propukly tady tyhle ty čísla, když se to dostalo mezi lidi, tak tam málem byla jako už taky revoluce. Uh -huh. A spočítal to nějaký holanděni, Není to, jako, není to jako, v Německu se to číslo prostě neříká. Protože i těch 20 tisíc euro to výpalný za to, že jednoho nepřijmeš, je vlastně levný, když se podíváš, kolik stojí to asilový řízení toho jednoho. To tam je započtený úplně všechno, protože ty jim poskytují zdravotní péči, jídlo, už co se všichni nechají všechno odoperovat, udělat to, co v těch svých zemích neměli zuby, že jo? Takže je to jakoby brutální, brutální záležitost, ta masová migrace a je to problém, který se jako fakt nevyřeší, který se musí řešit systematicky, složitě, dlouhodobě a já furt se snažím vše říkat jak na to, protože máš nějaký národní řešení, mezinárodní řešení, evropské řešení a všechno musíš dát naplno. Není to tak, jako ti řeknou nějaký populisti prostě ze starostů nebo ze SPD, že prostě zavřeš hranice a vyřešíš to ty hranice mají stovky kilometrů jakoby zelený, modrý zóny, které jsou normálně propustní a to bys dokázal pohlídat jedně pomocí armád. Takže neuhlídáš 900 tisíc lidí, kteří tě proudějí přes tyhle ty hranice, protože máš x tisíc ostrovů a když oni se na ně dostanou v Itálii nebo v Řecku, tak už jsou na tom území Evropské unie. A podle, vše, podle, toho práva prostě ty už musíš, jako oni v ten moment požádají o a, a, jsou tam. Takže ti stačí, že ti někdo přijede na člunu prostě k ostrovu a ty už ho máš podle práva na svém území a musíš to s tím jako započítat a zvolit řízení. A potom teprve zjišťuješ, odkud je, jakým mluví jazykem uh, a vlastně všechny ty náklady s tím Umístění do detenčního mm -hmm, centra. Jo. A, tak, a víš tam Nikola o tom ví úplně moc, tam byla devět let pracovala přímo s nimi a normální zavraždili toho kolegu. Je to jako brutální. Jo. Že jsme se o tom už jako bavili, ale jako já, mě, ne, ne nepřechá, mě jako udivuje, že vlastně jako nikdo neřekne jasně. Jako, hele, migrační pakt to je snad ještě větší zvěrstvo než Green Deal. Je to můžeme bojovat proti Green Deal, aby jsme zachránili průmysl. Ale pokud nám někdo každý rok pošle jako 10, 20, 30, a nevím kolik tisíc jako sem frajerů, který jako stojí takovýhle peníze ročně, Navíc jejich kriminalita je samozřejmě ještě úplně jinde než naše kriminalita, že jo? My jsme maximálně někde porvem baru, ale jako tady tyhle ty To ani to ne, my jsme, p... já jsem pacifista, já se nevíš, A jak navíc, neperu. No. navíc, navíc. Takže vlastně jako je to, je to prostě úplně šílený, no. Já nevím, nevím, co s tím, jako. Co, kdyby se... Já vím, co s tím, ale bohužel my ve volbách nikdy nebudeme mít jako 90% nebo 51%, no. rozumíš, aby jsme mohli proti tomu něco dělat, ale je potřeba někde začít, no. A je potřeba vykopat ty lidi, kteří jako tyhle věci schvalují, kteří jsou jako systematicky pro ně. Já jsem taky trošku nad tím přemýšlel. Hmm. E, ty dohody, jak to vlastně bylo v té Anglii, oni byli, oni vlastně zažalovali. Ano. Hmm. A oni byli přece zažalovaní za to, že, hmm. <laughs> že ho poslali to letadlo hmm. Ale oni, oni, oni vlastně, to bylo teď první máj lásky čas, 1. Hmm. května, tak Angličani poprvé udělali to no, ale asi, asi nebudou všichni vědět, o čem mluvíme. Prostě to azylový řízení trvá tři roky, čtyři, pět let. Ještě promiň, jenom aha, zastavím tě. Aha. Migrační pakt, jestli to chápu správně. On neřeší tu nelegální migraci, ale on urychlí vlastně tu legální. On tý... jestli to jestli, jestli to tak nějak, co jsem tak vypozoroval, mhm. takhle, takhle, takhle mi to zní, že největší problém je tady ta nelegální migrace. Ale on vlastně to co udělá, že on urychlí jenom z těch detenčních center ten proces, aby se dostali do toho státu, do kterého potřebujou. Ale ono, ono je dobrý i pro nás, i pro ně, aby to asilové řízení netrvalo tři nebo pět let, ale aby trvalo tři čtvrtě rok, no, roku. Mm. Ale fakt ty lidi potom, se z nich tam stanou zvířata jo, oni jsou prostě zavřený někde a jako fakt jsou nebezpeční, dělají pak problémy. A to asilové řízení, když se ukončí, tak se rozhodne přijat, nepřijat jo. A jako o to jde, aby to bylo rychlejší. Takže to na tom migračním paktu teoreticky jako není vyloženě vada, ale máš pravdu, že to vlastně jako zrychluje, zrychluje tuhle tu věc. Jinak nelegální jsou vlastně všichni, legální jsou jenom ty, co jdou z váleční zóny, jako by Ukrajinci. To je legální, to, je, to jsou uprchlíci, jo. Ale tyhle ty lidi vlastně nejdou do první bezpečné země, takže by se potřeba vytvořit seznam těch bezpečných zemí, ano. aby i když víš, že válka plácnu v Afganistánu, tak první bezpečná země je vedle Afganistánu nebo někde. Jo a ty, my ten seznam těch bezpečných zemí nemáme definovaný, to je jeden problém a vlastně potom, potom teda když tohle všechno známe, tak víme, že to azylový řízení těch lidí, kteří přijdou a jsou to jasně migrační, jsou to, jsou to, jsou to, jsou to ekonomický migranti, oni prostě tam fakt není k žití, jo, v těch zemích, kde oni žijou, to je pravda, protože mám prostě. Víš proč? No války prostě, boj s migrací, boj s terorismem, že no. Ješ, Ještě jedna věc, víš, no. ono se země otepluje. A to je pravda. Takže, <laughs> takže pozor, tam už nebude k žití <laughs> jo, jo, jo. a my těch migrantů tady budeme mít víc a víc jenom, no, no. jenom kvůli tomu, že tam bude teplota. Ale samozřejmě to trošičku takový s tím dedukce, taky víš, doufám, že víš. Ale není to jenom, není to jenom tady ta věc. Vyšotkoval jsem tuhle dedukci. Paní Nerudová, paní, ano. paní Nerudová, která ale ona zároveň říkala, že ne, migrace není. Hm. No. Takže no. ona každou chubu říká něco jiného, ale. ale ten, ten prapůvod je úplně někdy před 100, x lety, kdy prostě angličani s francouzima nakreslili v těchto těch zemích nakreslili, jak budou vypadat hranice a od té doby je prostě problém dlouhodobý. Další byl prostě problém válka s terorismem, že jo, 11. září, po tom, co se stalo v New Yorku, tak prostě Irák, Libie, ve všech těchto zemí válečný stav, Sýrie je zničená a tam prostě není k žití, takže ty ty lidi musíš nějak tam obstarat a nějak, nějak pomoct s tou restrukturalizací té země nebo rekonstrukcí ne, spíš než restrukturalizací a musíš, jako musí se s tím něco dělat, protože jsme to tam rozbombili, takže by se tam mělo na těch daných místech řešit ten problém. Ne, aby o tam ty lidi odcházeli sem. A co se týče toho asilového řízení, tak ty musíš ty lidi odrazovat od toho, aby do té Evropy šli. To znamená, ano. musíš jim zrušit sociální systém. Ty nesmíš v životě jim říct, prostě pokud tam přijdete, tak se tam budete mít dobře. A oni jako, že fakt jako, bohužel, mě jich líto, v jakých žijou Ty zdrojový země se musí ovlivnit nějakým způsobem. Hmm, když ono je problém, že ty nedokážeš jako pohlídat všechny ty zdrojové země. Ty můžeš udělat no to, že když ten člověk přijde, tak ho posadíš na letadlo, to, co udělali ty Britové. Posadíš ho na letadlo a odvezeš ho do Rwandy nebo do jiný africké země. To není ekonomický výšák, jako Ale je, chemtrails. Ale je, je, to, hele, je to fakt... Jako, není to chemtrails, trošičku to možná je. A hlavně to je, hlavně to je jako samozřejmě uhlíková stopa. No právě jako... Ale furt ta letenka no, jde no. mnohem méně, než, než platit všechny ty věci a postavit to asilový centrum v té Rwandě. Domluvit se s tou Rwandou, že jim nějak ekonomicky pomůžeš. A že si tam třeba Británie zařídila vlastní centrum, oni se o to starají, a pro ně je mnohem výhodnější a levnější ty lidi odvážet tam. A navíc ty lidi tam už jako pak nebudou chtít. V Dánsku to měli, mělo být. Já vlastně si jako přišel do Dánska a oni by ti zabavili všechny, ty, všechny osobní věci. Telefon, to je pro ně to nejdůležitější. Seberou jim iPhone 14 a frajeři tam jako nechtějí, když vědí, že jim ho tam seberou. Takže takhle to mělo být v Dánsku, že si tam měl odevzdat věci osobní a oni tě posadili, by tě posadili na letadlo a do Rwandy. A tam by si ty dva, tři roky čekal na to azylové řízení přijat, nepřijat. A i, i přijat by znamenalo, že teda jedeš do Dánska nebo do Británie v tomhle případě, tam, kde se to jako teď rozjelo, nepřijat znamená, že tam někde zůstáváš, nebo že tě prostě posílají zpátky do té země, Aha. odkud si přišel, pokud zjistili, odkud si přišel. Oni to většinou jakoby nepřiznají, takže tam jako stejně zůstáváš a stejně tě dál, ale je to zase za jiných nějakých podmínek. No, ale pak tam vyhrál v Dánsku dánský fiala volby jo, a zrušil to, že jo, samozřejmě. Takže, takže Dánsku se to nepovedlo, Británii první vlašťovka. No. A samozřejmě neziskovky kvičej, jak pod svínčata, že prostě lidský práva a koncentráky a deportace a úplně z toho dělají něco, co to není. Jo. Pokud ty přijedeš na kajaku do Austrálie, budeš tam chtít bydlet, to budeš koukat, jak tě rychle vylifrujou. Prostě nebudeš čekat na azyl mm. na území Austrálie, ale jedeš na ostrov a tam čekáš. To jo? jako říkal řekneš, že urbán. Jsou, No jasně, a řekneš, mm. že jsou rasisti australani, nebo že jsou jako xenofobové, nejsou. My taky ne. Ale prostě nemůžeš přece chtít, aby ti sem přišel frér z Alžíru, ze Somálska, nevím z čeho všeho, a aby si za něj utrácel jako peníze naší budoucnost, zadlužovat mm. naší zemi a aby zdal přednost tomu, že vlastně jako zachráníme všechny lidi na zemi. Tady že je několik miliard lidí, kteří vydělávají dva dolary denně. A prostě progresivní liberál, nějaký pirát nebo nerudová ti řekl, musíme je všechny zachránit, že musí se o to postarat. Nevím. Nemáme na vlastní teď, teď vol, Počkej, teď před volbama to neříkej, teď před volbama no, dokonce vlastně. i nerudová je proti migraci. To je hrozně zajímavý, že oni každý týden se, jak se přibližují ty volby, tak to mění ale nemůžeš prostě přijmout tady ty miliony, miliony, miliony lidí. Fakt to nejde, nepůjde a musíme se tomu bránit. A do budoucna jediná cesta tady tohleto a to samý veřejno veřejnoprospeční práce, že jo. Oni nesmí pracovat, protože by je to mohlo urážet, protože by mohli konkurovat našemu pracovnímu trhu. Pokud chtějí uh, řízení, ať pokračuje, tak musí podle mě dělat veřejnoprospeční práce. Pozor. Aspoň. Evropa musí přijmout jeden milion migrantů. <laughs> ročně, Aha. aby se vyplnily yeah. volný yeah. pracovní místa, aby se zaplnila volná pracovní místa, který nám tady chybí. Na no tohle si úplně zapomněl. To jsem zapomněl, no. Já asi to budu muset inspirovat se paní Nerudovou. Hm. Nebo Pirátama. Pane to bych tě nedoporučil. Z jednoho prostého důvodu, <laughs> jako je potřeba žít trošku v realitě, jako já taky mám rád uh, řecký baj a po, pověsti, ale hm. ale jako já se hodně pohybuju mezi normálníma lidma a Samozřejmě kdybych, nelíbí se mi, že jo, když tady jezdí staré auta, prostě dělá to, víš, jako je pak zbytečně dlouhá doprava, než se mm. dostaneš z bodu A do bodu B, mm -hmm. víš, taky prostě odsaď, než se dostanu domů, mi to trvá půl hodiny a kdyby tady všude byli jenom lidi, co mají peníze na auto a na elektroauta, mm. tak jsem tam za 10 minut, <laughs> takže v tomhle tom jsem spíš takový mm -hmm. i trošku pokrokovej, no. Mm -hmm. Já myslím, že bychom měli se pohybovat třeba na dronech elektrických, ví? že bychom si prostě jako lítali místo těch aut jako po městě. No, to by se mi líbilo. Jenomže on je nějaký problém, že tyhle všechny věci musí někdo zaplatit. že tě je nikdo nemůže jako nařizovat, že? A že oni prostě mají nějaký hrozně nápad. My jsme nějaký vymysleli ty lodě, že jo. Souhlasím. To se že... chytlo docela. Ale chytlo se to. Hmm. Já to používám a vlastně dneska jdu i v jedné debatě jsi to použil. Já jsem, jsem si říkal, že jsem všimneš, Čím no, Všim jsem si, nevím už v jaký, mm -hmm. to bych chtěl hál, ale vím, že mm -hmm. si tam mm -hmm. poslat zpátky, jo, jo, že dovezeme uhlí nebo víš na ty, uh, ty baterky. A v, uh, v tom si měl hroznou pravdu, že my, ne, když neovládáme, že jo, ty strategické zdroje, uh, no, no, strategický zdroje, na tě, strategický na mobil, zdroje no. tak jak můžeme potom jako něco vyrábět. Mm -hmm. Tím pádem mm -hmm. se prostě, jo, zase třeba lodní doprava dekarbonizovaná, de <laughs> tak, <laughs> tak uh, nějak sem to budeme prostě muset dostat, aby jsme tady začali vyrábět. Já doufám, jako přece nebudeme, přece nebudeme jako, ne, ne, musíme využít tu technologii, kterou jsme vymysleli, Musíme ji využít. <laughs> no, no. Uh, jak, jak by to, mohlo by to třeba fungovat tak, uh, ten migrační pakt, mm -hmm. já bych to udělal jako docela jednoduše, mm, Prostě ne, ty lidi nemůžou nelegálně prostě jít z bodu A do bodu B. Hmm, hmm. Jako takhle to nefunguje. No, v reálném ne. světě by to takhle nemělo fungovat. To znamená, proč prostě přesně ty uh, lokační centra hmm. udělat někde v těch zdrojových zemích, aby si oni mohli zažádat o to, a aby se to všechno vyřizovalo hmm. tam, hmm. a ne, aby jsme si to vyřizovali my tady. Hmm. To je jako ten největší problém. To se musí přesně v těch zemích, kde se to děje, ne kde je ten válečný konflikt, ale je no. dobrý jdu do první bezpečné země, tam hmm. bych dorazil nějakou, nějaký Když to k tomu, centrum. k tomu nedonutíš, ty musíš potřít ty gengy, Jasně, že tomu ten, ty, ty, co, ty, co dělají ten biznis s těma lidma. No. A tě, ty krejou Jasný. často ty neziskovky, které z toho mají ten obrovský biznis. Že ty musíš jít ryba smrdí od hlavy. Jo. Ty musíš jít fakt jako od Bruselu po těch, po těch neziskovkách, které hmm. na to mají ty prachy. Jak funguje Frontex? No to je právě to, jak funguje. No. Funguje taky tak, že se mu to asi hodí. Je prostě velmi, velmi bohatě placený za to, že vlastně... Ale já nevím, jestli jsem ti ten vtip říkal, jo, o tom, jak ty, jak ty děti plavou u toho, u toho břehu. Maminka koupe děti, tyjo, v, severní Africe se koupou děti ty ze člunem a on jim říká, neplavte moc daleko, ty vás zachrání Frontex. německá neziskovka a odveze vás do Itálie. Jako a takhle no. to přesně je, že že, že, že jako... Jenomže ono, když už prostě to funguje, celá ta stezka, a nikdo to neza, neutnul na začátku, tak už je to teď takový kolo, že je opravdu jako problém to nějak jako stopnout. Ono uh, ani fyzicky není možné takové množství cest jako pohlídat, no je to fakt obrovský, jo. to Středozemní moře, ty cesty, teda. je to sofistikovaný, ale je pravda, že, uh, to říká Nikola Bartušek prostě, že, že, že opravdu jako tam projde frajer, který ho jako nekontrolují vůbec nikde že prostě krom, nějak, krom těch tureckých hranic a toho, jak oni se vůbec nebojí, ono to vůbec není jako řešení. Myslíš si, že Schengen je problém? No, jako pokud, pokud ti nefunguje, pokud je největší migrační vlna za poslední v moderní historii, tak samozřejmě, že v ten moment, kdy Němci zavřou hranice Česko-Německo, což bylo teď v zimě, a Rakušan několik týdnů na to nereagoval, tak ty zašpuntoval ty lidi tady u nás. Že? Takže v ten moment, když zavře jedna země, tak by měli zavřít všechny. Že? A jako tak si tak vystojíš chvilku když vidějí, že máš českou značku, stáhneš okna, to tak ani nezastavují, že? ale prostě musí tu hranici aspoň jako nějak hlídat. No a když vidějí prostě dodávku, tak, tak ji prostě zastaví a mají tam 15 Afgánců. No tak jako myslím si, že pokud se tohle děje, tak by aspoň chvilku, když vidí, že nějaká vlna, tak by se to jako zastavovat mohlo a hlídat. Jenomže ty hranice jsou nepropustní okolo těch dálnic. Ty prostě jedeš na ten přechod, ale ty zelené hranice jsou normálně propustné a oni dostanou Aha. echo, ale tady je zavřená dálnice, takže jdou po zelený. To je jako fakt nemáš, nemáš úplně šanci ohlídat. Náš stát udělal docela vtipnou věc, že když v roce 2015 začala ta největší migrační vlna, tak zrušili cizineckou policii a sloučili z normální. Že my nemáme samostatnou silnou cizineckou policii. Máme Freda, který dopoledne řeší loupež v obchodě a odpoledne řeší migranty v dodávce. Ty prostě no. potřebuješ jako stát vytvořit silnou cizinskou policii, když se to hledě. Minulý Rakušan selhal. Přesně jak říkal pan Šlachta. No, přesně tak. Selhal, alhal. Ještě k tomu několikrát. Takže já jsem si třeba Robert Šlachta, který byl ministr vnitra, tak to je jako, to je sen prostě pro tu policii. Jo. Je to člověk, který je kovaný hmm. ve věci. Hmm. Máš, za... má, tak jako pan Rakušan byl, myslím, středoškolský učitel Němčiny, že jo? Tak... Jako asi umí hmm. dobře mluvit, že jo, německy a, Super, a klidem, no. že jo, když mluvíš k žákům ve třídě určitě. Pan Fiala taky, že jo, učil někde ve škole a na univerzitě, ale prostě ono je asi něco jiného. Potom nějaká praxe, já si myslím, že by měli asi v té politice být trošičku lidi, kteří té praxi malinko rozumí v tom daném oboru aspoň, no. Já taky mluvím o Green Deal, protože jsem se 16-17 let pohyboval na kraji průmyslu a je to můj život, tak o tom hodně vím. A zase prostě třeba Nikola Bartušek nebo Robert šlachta, hmm. jsou z bezpečnostních uh, jako sfér. A když prostě máš migrační sociologii vystudovanou devět let, v asilových centrech, tak asi jako se nedá očekávat, že bys o tom nic nevěděl. No jenom, že potom přijde pan Rakušan a dělá úplně přesně opak, než mu ty odborníci raději. Jo. To je sebevražda Evropy, sebevražda České republiky. Souhlasím, já taky bych se nemontoval do nějakých věcí, do kterých, hmm. o kterých de facto nic nevím ale dokážu si představit, ve sportu se prostě pohybuji zase já celý život, mm -hmm. takže tam věřím, co je potřeba, aby, to jak ně, aby, věci tak nějak jako fungovaly a dávaly smysl. Hlavně si nepřišlo o to nejdůležitější, co, o co přišly tyhle ty papaláše, to je ten půd sebezáchovy. A prostě pokud lidi nemají půd sebe záchovy a nevěří, že je důležitý si tuhle zemi nějak jako bránit a zachovat a dlouhodobě se chovat konstruktivně a ekonomicky efektivně, což my prostě víme, že jo, jsme si všechno museli nějak vydřít sami, no, tak, tak, bohužel no, tyhle ty lidi těmto nějak spadlo do klína, začali poslouchat nějaký notičky, nikdo nevíme jaký odkuď, proč se to komu někomu hodí, za jakých okolností, takže za mě je to děsivý, za mě je to děsivý, co se děje, proč to ty lidi dělají. Mám otázku. Mhm. Máš eurokomisaře. Mm. Eurokomisař měl by hájit mm. nějaký zájmy mm. země, od, z který de facto pochází, mm. protože uh, eurokomisaři by měli být jakoby nestraný a hájit evropský zájmy a mm. ne vlastně ty lokální. To je děsivý, Ty jsi přesně popsal, tu pozici, kterou má mít eurokomisař v té dané země. Proto jsou, jako většinou proto je mi jasný, proč Danuše je nestraná. Tam za... ano. ano. Ta ne, ta nehají národní zájmy. No? Ty jsi sledoval tu studentskou super debatu. Já tam byl, Všechny. Já tam byl teda úplně v komatu. byla moje debata, jsem asi tři dny nespal, ani nepamatuju. Byl tam i argumentační faul pár na tebe, jo. vys, uh, vys ta s tím covidem, že jo? Milion uh, těch ale... faulů. Jako, ale to mě nevadí. To nevadí. Ale, ale, ale mi říkám... mě přišlo zajímavý. Nebo nevadí, hele, jako nežem v ideálním světě, já vím, že mě nenávidějí, takže prostě takhle, podle toho ty debaty vypadají a ten moderátor prostě ten evidentně je Danušin kůň. To jako Pojďme k meritu věci. Ale, jak by to, jak, jak oni se nás zeptali, jestli si všim, jestli jsme Evropani nebo Češi. Ano. Přede mnou i pan Max z SPD odpověděl, že je Evropan, pak tam začal něco koktat. Všichni řekli, že jsou Evrop... Já jsem řekl, já jsem pravej, nefalšovaný Čech. Tylo. Jako, jo. co na to chceš odpovědět jinýho? Jako, jasně, že, jak, jasně, že Evropu, jasně jsme se tady narodili v Evropě, ale jako jsme Češi, ne? Jsme, jako, já jsem narozený ještě v Československu dokonce. No, jasně a prostě jako je, mě v životě nápadlo, že bych ho říkal, že jsem Evropan. Já taky, že jo, když to, jako jako... jdu na zápas nebo se fotím. Takže máš sebou, tu českou mám lajku, českou vlajku na to. Mám českou vlajku a i teď vlastně ten zápas, co jsem prohrál, že jo, tak já to beru jako jako takový svůj vlastní vlastenecký neúspěch, že mm -hmm. jsem to prostě, se mi to nepodařilo mm -hmm. přinést do České republiky. Ne do Evropy, no, ale do České republiky. Česně, Samozřejmě, jako já jsem Čech, i když s většinou věcí tady jako nesouhlasím, tak prostě nemůže tady platit nějaký dvojí metr. Samozřejmě, jako je mi jasný, že musíš tam se všema vycházet, tak nějak vstříc, hmm. Hmm. ale musíš taky říct: nám tady v České republice, nám to tady zničí průmysl, a ne plošně říct. Bomba pro Evropu je to super. Jo, jo. A co znamená Evropa? No? tak je to dobrý trošičku pro Německo hodně, pro Francii, pro Holandsko. No, my to. A znamená... ale, ale takto, si... to nevadí. že Evropská unie je super, že? Jo? Jak mají ty, jak mají ty mykinesi s těma hvězdama? To je, no. je drsný. Tak se přestívám do Strasburgu, do ne? Třeba. Asi, jo. No, doufám, že tam za mnou budeš jít na, na pivo. Strasburg, Brusel, to je taky dobrý, jak je to ekologický, jak mezi sebou jezdí, veď? Asi za těch 220 milionů euro ročně. No ale tak jestli jezdí víš, jako elektroautem nebo něco? Jo, hodně, hodně, úplně no. Elektroletadlem hlavně často. OK. <laughs> takže to oni tady na nás házejí, že jo, hmm. ty chemikálie Házuj. rakovinu a tak. No dobrý, no, takže už vím, komu to můžu dávat za vinu. Já jsem letadlem dlouho nejel a můžu říct, že to bylo jenom kvůli tomu, že šetřím jako životní jo, prostředí. Jo, jo. Další věc, co mám, výbornou, Lidovci říkali, Aha. že lidi, co nemají děti, by měli platit vyšší odvody. Ty kráso. To je brutální. No? Kdo to, to řekl? Vím, že to bylo hmm. nějak rovnou jako debanknutý, proč to jako nedává smysl. Ale to tohle, ale slyšel jsem to. Já, já už nevím, nevím, kdo to, kdo to přesně hmm. řekl. Zdechovský to nebyl, ale byl to někdo. Jo. To, nespomenu si, kdo to řekl. lidovci jsou, jak je to, no. Nejstarší strana znám, přece, no. takové takovou jako ošklivý řečení, že lidovci jsou vyhlášený, a já to nechci říkat, jak někoho neurazil. No, tak nebudem to prostě říkat, Prostě oni oni, oni oni byli ve vládě, z komun... I, i když se popravila mladá hráková, i za všech režimů, oni opravdu jako jsou jako gumoví, oni se vždycky přizpůsobí a obhajují se prostě. Kat, kat. Fluidní fluidní jsou. Bavili když jsme se o tom. Fluidní. Možná já nevím. Ne, já jsem, to, to byl díl před, to byl mm -hmm. díl vlastně s Dakloukem s jiným youtuberem, mm -hmm, mm -hmm. teď je moderní být fluidní vlastně, když That's můžeš scary. seš takový jako. Že se různě měníš. Samozřejmě. Máš člo... dopoledne jiný pohlaví než odpoledne. Můžeš je mít, ono? můžeš mít taky, není problém, můžeš, ale jen. víš jak to je člověk, který nemění názor, tak je hlupák. Ano, Ale zase pokud Měníš prostě ty názory moc často, mm -hmm. tak to taky o tobě hodně věci vypovídá. Mm -hmm. e, no, takže, co si o tom myslíš? Ty máš dítě? Nemám. Ne, nemám. Nebo? To nevím? <laughs> ne, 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 nemám, nemám, tohle Aha. si hlídám. A nemám potomky. Myslím si, že je dobrý mít potomky, ale myslím si, že by nikdo neměl někoho jako šikanovat za to, že je nemá. A nebo naopak naopak, ještě jsou, jako by ty piráti říkají, oni jsou, to je hrozně zajímavý, že máš spolu, kde jsou všechny tyhle ty lidi jako dohromady. Protože piráti ty zase říkají, že, jsou, že mít děti je neekologický, protože ten člověk je, má hlíkou zátěž. Takže jeden, jeden, ze spolu ti říká, že bys teda, jako když nemáš děti, tak bys za to měl platit. Druhý frér ze spolu ti říká, že, ale když si uděláš děti, tak máš uhlíkovou stopu a to dítě má jako velkou uhlíkovou stopu, takže jako žádný parkán. Pozor na to. Pozor to. A potom, potom tam máš pana Vondru, že jo, který říká, že teda jako je, je, euro sedmička. Ten je na místě, ale, <laughs> ale, ale, vytvořil euro 7, ale, ale, vlastně jako byl proti zákazu auce s plací a motorama a proti migračnímu paktu, hmm. jako asi jediný z nich. No, ale má tam za sebou toho Niedermayera, jo, a takhle má ten, ten Vondra má takhle to máslo s tím nápisem Niedermayer na čele, jo, A teď tohle to ten tohle tohlet uskupení, je jedna politická síla, kterou někdo chce volit spolu. A já jsem teď vyhrál jako druhý místo v těch studentských volbách, což jako bylo jsem. Jako fenomenální, protože a. Danuše Nerudová a, a Piráti přeci tvrdí, že oni jsou hlasem mladých lidí. Já nevím, jak moc teda jsou třeba tvým hlasem, paní Nerudová a pan uh, Koleja, ale získal jsem jako opravdu úžasné druhé místo, jako všude je to skloněvané ve všech médiích, protože tam se čekalo, že Nerudová prostě suverénně vyhraje a byla čtvrtá. Pak se čekalo, že budou Piráti a jsou za mnou. A spolu je slepenec několika stran, kde prostě jsou jako lidi, kteří jsou v politice desítky let, že jo? A já jsem v politice dva měsíce a jsem 0,9% druhý za spolu. Ale stejně mi vysvětli, když lidi tohle všechno vidějí. Já nevím, možná je to osobností pana Vondry, protože on byl prostě kámoš Václava Havla, tak možná Saša je prostě pro ně takovej jakoby příznivý, že to je takový ten Havel, jakoby v kámoš. Mm -hmm. Možná jenom ta jeho postava dokázala to, že v těch studentských volbách jako spolu bylo nade mnou. Jinak asi, ale, ale, je to spíš nějakou neznalostí, že ty lidi ale nevědí, že když volíš Vondru, tak volíš Niedermayera ty všechny pod ním. To znamená, že by bylo dobré, kdyby se tam za spolu dostal jenom ten Vondra. A ne, Neznám aby zvolil čistou nulu. Znamená, když volíš Niedermayera a Vondru, který jeden říká na všechno ano a druhý na všechno ne, tak volíš čistou nulu. Takže by tam měl Zvlasím. být jenom Vondra, to znamená, volte spolu úplně minimálně, jenom ať se tam dostane klidně von. A Euro 7 jako byl zlepšenou verzí promineme. A holandský chvat, že otvíráš dveře auta druhou rukou, tomu taky promineme. Ale ty ostatní lidi tam jsou normálně antisystémoví šilenci. Co kdy, kdy, my, my, kdyby my, nevy, kdybychom nevyvinuli ty lodě na ten sníh dluhový, no. tak jsme v prdeli, protože oni prostě věří, že budeme mít za pár let bezemisní Evropu. Jo. A to je nerudová, to jsou piráti, to jsou všichni tyhle lidi. A ty, a ty mladí lidi tomu věří. Naštěstí třeba v, na těch průmyslovkách, na těch technických školách, tak tam propadli všichni. Tam jako jsem suverénně vyhrál, jako naštěstí. Ale děsí mě to, pořád mě to děsí, protože je to obrovský průzkum a že vlastně lidi si jako neuvědomují pořád to riziko. Já furt nechápu, kdo pořád je může volit. Nicméně já jsem tak pokorný a vděčný za to, že se to povedlo to druhé místo. Nicméně je potřeba přežít teď těch pár dní do těch voleb opravdu 7. 8. června a ty lidi už musí tam ten hranatý lístek hodit jako v reálu prostě a všichni. Protože samozřejmě těch pár dní před těmi volbama si tě snaží diskreditovat, špinit, že chodíme výhrušky. Já nejsem člověk, který by se soudil, který by volal kvůli něčemu policii, já si všechno řeším po svý ose. Ale samozřejmě to nemůžu řešit do těch voleb, že jo? protože prostě, jako, tím si akorát uškodí člověk. Takže řeším jenom nějakou základní ochranu, ale jako pohoda, no. jde to. Zatím to jde. Zatím to jde. Já neznám teda osobně nikoho, kdo by e, jako chtěl volit no, mm -hmm. pana Vondru mm -hmm. a, a tak, protože mají na to stejný jo. názor, že, jo, prostě, jo, jo. že jak říkáš, volíš prostě čistou nulu. No, ale co tady ještě máme teda za spolu? Mm, <laughs> Ministerstvo pro vědu, výzkum, to je, inovace. To sledovat. A tam určitě bys tam měl zajít s nějakou inovací, pane, pane kolego, s těma loděma. Jo. Tam tě pochválej. <laughs> Já doufám, že jo. Ale jak, je, je, jak se vnímal ty, vlastně, že odvolali Lang vlastně z postu, který byl hmm. úplně uměle vytvořený? Hmm. A co... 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 co já se, věda a výzkum, mm -hmm. inovace by měly mm -hmm. spadat pod ministerstvo školství, to je uměle vytvořený křeslo. No jasně. Jenom, aby se tam dosa topnul, nebyla za nebyla žádlová, zatopnula založili dvě. založili dvě ministerstva nový, že? protože se rozhodli, že budou hodně, mm. hodně ekologický, s malou uhlíkovou stopou a že vlastně říkali, že je moc byrokracie a že je potřeba no, elektri... Ale, jak se to jmenuje, no, prostě elektronizovat a všechno udělat jako jednodušší. Proto máme tolik státních zaměstnanců. A tak máme víc a víc státních zaměstnanců a dvě ministerstva navíc. Ale já si tě přiznám, že jsem to nesledoval. Ne. Tak, ale jak jsem v té kampani, tak já sleduju jenom, jenom ty naše témata jako ty, ty, a vlastně sleduju jenom kontaktní kampaň s těmi voličema. Okay. Já jsem objel všechny možný myslitelné města, nebo ne všechny. Jako mnoho, mnoho těch měst a chtěl bych obět úplně všechny, protože mě to tak nabíjí. Všude potkáváš lidi, kteří mají normální zdravý rozum. Prostě přijedeš do ústí na Torlicí a tam vidíš, že tam není jediný negativní člověk proti mně, že jsou všichni milí. Přijedeš do je hlavy, do České budě. Kamkoliv přijedeš, tak prostě tam máš sál, kam se vejde třeba 150-180 lidí a oni je tam jako kolikrát i víc, než se tam vejde, že jsou tam i na stojáka. A vlastně všichni mají stejný názor jako my dva. Ale kde ty lidi jsou a když, ty, když jsou ty volby, tak kde jsou? Já doufám, že se to tentokrát projeví. Ale já to říkám pořád. Problém je, že k těm volbám chodí 30% lidí k těm evropským. Uh -huh. A plno normálních lidí, kteří normálně mysleli, ti řeknou, já k těm volbám nechodím, mě, já k těm evropským volbám nechodím, mě ty Green Dealy nezajímají. Jo, jenom, že potom ty Green Dealy tam máme. Že? Důležitý, aby si teda lidi vyřídili voličský průkaz, pokud budou hmm. volit hmm. mimo své místo bydliště. No vidíš to je, je to tak, víš? Myslím, že jo, no, že když chceš no. volit v městě, že jo, tak musíš mít, musíš si o to nějak zažádat, no. Takže. A, a už teď, že jo, protože. Ano, ano, aby to stihly, jak to trvá dlouho, 14 dní snad. No, no, tylo, no to už je na hraně, to. Ne, tolika, už... tolika tolik ne. Ale, ale kvůli digitalizaci bych si řekl, že to může trvat klidně tak dlouho. No, Každopádně, je. jestli chcete volit, vyříte si voli vlastně volební průkaz, jestli budete volit mimo místo vašeho bydliště. A jinak, je doma, ve schránce, jinak doma ve schránce a do hranatý budovy. Do hranatý budovy. S hranatou urnou. <laughs> hranatý volební lístek hra obálce. Mm, ještě... Kulatý kroužek. <laughs> Hranatej? No, já nevím. Já si myslím, že oni jsou schopní se chytit úplně všeho. Samozřejmě, udělat hranečko. Mohli hranou, by. Už, jak by bylo, fajn, ale já si myslím, že oni se chytnou i toho, aby to neuznali. Takže. Mm. Tomu bych i věřil. No, mm. každopádně. Mm, sleduju XTV. Super. Mhm. Musím říct, že pan Tlustý. To je fenomén. To je to. Topra... Velmi. Velmi, velmi chytrý, vzdělaný člověk, ano. který kouká na svět střízlivýma očima. Mm -hmm. Takže to jsem hodně poslouchal. To je v té ekonomické poradce Roberta Šlachty, dokonce mm -hmm. v přísaze, což je velmi zajímavý, protože samozřejmě naše konkurence některá tvrdí, že přísaha je já nevím co a, a, že oni jsou jediný pravičáci, tak vlastně byl tlustý jakožto po Václavu Klauzovi asi nejznámější pravičák český. Spousta lidí asi znát nebude, ale jako ale já jsem... Spousta edit... mladých lidí asi ne, ale on byl ministr financí za takový tý ODS, ODS Václava Klauza, byl to takový ten opravdu jako pravicový ministr financí, opravdu jako neuvěřitelný, který vymyslel, on chtěl takový ty rovný, spravedlivý daně, prostě opravdu on byl takový jako jako se týče ekonomických témat, tak je prostě neprůstřelný, no. tak... Souhlasím, i když s jedním s jednou věcí jsem nesouhlasil, s, nevím, jestli jsme se o tom bavili, ale s výrokem vlastně pana Klauze, když on říkal, že by zrušil důchody a udělal by vlastně, že každý by si peníze odkládal. Aha a že by to tak nějak jako spravoval to, stát. Tučím. Já si myslím, že já si myslím, že prezident a. Klaus to myslel jako tak, že to je jako model, který je ekonomicky udržitelný, ale to že ano. asi není aplikovatelný v praxi. Jo. Proto, ale ono, já jsem realista na tohle a no. myslím, si znám jako spoustu lidí, a, který si myslím, že by pořádně mm. ani nevěděli, jak jako s těma penězma mm. jako naložit. Ne? A že do, odchod do důchodu mm. si rozhodneš vlastně až ty sám, mm. Ale ono jde, ono jde o to, je to důchodová reforma, to není vůbec moje téma, už vůbec to není téma no, evropských ne, voleb. Jo? Určitě, ale určitě jenom, ale... jenom ta teorie, že prostě lepší, než aby jednoho dne stát neřekl, na důchody není, tak je potřeba tu reformu udělat. A ta reforma si všichni zatím představují, že mění parametry, že měří, mění odchod do důchodu, věk, mění, mění, mění část určitě. Ale, to, ale nejsou věci, které by to. To není byl, reforma, no, jo? to jsou tam měnění parametrů, to hmm. není reforma. Pravá reforma by znamenala, že se změní celý ten systém, tak aby byl dlouhodobě udržitelný. Odebrat pilíře. No, bude to celý postavit. A jeden jo. už byl odebraný. A čistě vím. teoreticky, kdyby člověk měl zdravotní pojištění nebo i důchod podle toho, jak se chová, podle toho, jak moc platí a tak dále, tak by, i kdyby to třeba ten účet řídil stát tak by jako podle toho on si, on si věděl, kolik tam má nastřádáno a kolik ne. A když někdo bude hodně chlastat a kouřit, tak třeba i to zdravotní pojištění nebude mít zvýhodněný. A stejně tak je to myšlenka pravicová, hodně pravicová i s těma důchodama. Ale to není teď téma nějakých voleb, to je spíš nějaká jako teorie, jak by to mohlo fungovat, aby to bylo hodně dlouhodobě udržitelné, protože máš prostě lidi, kteří jsou jako méně zodpovědní, víc zodpovědní, ale samozřejmě já si myslím, že do, tý, do toho důchodu nikdy nikdo jako nešáhne, protože Jakoby lidi v důchodném věku jsou prostě ti nejvěrnější voliči. Oni chodí k volbám vždycky a pokud oni slyší, že by jim na to někdo chtěl šáhnout na ten systém, tak si myslím, Jasně. že ten člověk prostě v ten moment nemá šanci v těch mm. volbách uspět mm -hmm. a myslím si, že třeba ty valorizace důchodů, který spolu nějakým způsobem nedalo, který ze zákona navyšují podle inflace, podle všeho nějakou, vždycky ze zákona se ten důchod nějak navýší, naví ale sami sobě zvedli platy, že jo, ty poslanci. A vlastně v principu, když jsme se bavili o tom, že ta valorizace to je nějakých pár desítek miliard, ale zároveň tady jako jenom zpráva státního dluhu stojí 100, jo. Takže vlastně, nebo, anebo vykoupení se díky migračnímu paktu bude stát dvojnásobek valorizací důchodů a ta vláda to tady sem hodí, jakože zaplatíme dvojnásobek té valorizace. Jestli se nepletu, ekonomio, si přijde, já nejsem ekonom, ale myslím si, že to tak je, že to je přibližně dvojnásobek. Mám jenom že zaplatíš za to, že do Německa přišli úprchlíci, tak, tak, tak za to dáš dvojnásobek, jako, co by byly ty mi valorizace. Ne. Takže a já si myslím, že jsme oba jako, já jako, jsem tak mladý kluk jako ty, ale pořád se necítím jako starý člověk, i když v občas... A je to měli, dobrý, ještě 20 let vydržíš. Ještě, ještě 20 let vydržím, mm -hmm. což hodnej. Ale že, že vlastně, jako podle mě vyspělá civilizace a, a morálně silný člověk se pozná tak, jak se stará o svoje předky, o svoje, o svoje nejstarší. Já si nevím představit, že bych se nepostaral o svoji o babičku nebo o někoho. Jo, já mám prostě, já miluji svoji babičku nade všechno. A já si myslím, že i ta civilizace jako taková, i ta kultura, i ten starý se měl fakt jako postarat o ty lidi. Že oni celý život pracovali, odváděli do toho systému. Prostát. prostá. Mm. A my všechno, co tady okolo sebe máme, tak i když jako můžu být jako fakt ještě malý, fakan, může mi to být úplně jedno, protože do důchodu půjdu prostě za x let, tak prostě z principu se mám starat o ty svoje starší jako jo. A teď prostě ty Piráti a tyhle ty lidi ti často říkají, jako mělo by se volit ideálně od 16 nebo ideálně od 12. A prostě vůbec ty starí lidi by neměli mít od 60, od 65 právo. Taky vím, kdo to schvaloval? To je neuvěřitelné, chápeš to, je jako, sorry, ale ty lidi, kterým je jako těch šedé plus, tak ty lidi co jež odpracovali a ten chodník, po kterým jdeš, oni vybetonovali. A oni zaplatili, jako ten beton. A to je to, co si ty lidi neuvědomují. A já si myslím, že se to každému vrátí. Dokážu si představit, kdyby to bylo, pada na pada, kdyby se to překopalo. Ale mm -hmm. bylo by to 50 na 50, to znamená, že byl, měl bys nějaký mm -hmm. pevný odchod do, do důchodu a dostával bys třeba nějakou poměrnou část, ale vlastně mm -hmm. na, na druhé straně kontra, to, bys měl i vlastně ty peníze, co by si mohl vlastně spořit. Ale pozor, co kdyby přišel pan kožený. <laughs> pan Kožený, to by bylo no, Bahamy pozor. a, a polokošile harvardské fondy, kamarád. No, já říkám, co kdyby a je zlo. Ne, Jistota ne, ne, ne. Počkej, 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 tohle jsou věci, to jsou jako technické parametry, kterými dva tady nevymyslíme. Ne, to určitě ne, ten, ale ten když už je tady mám, já to musím využít, no. já se o tom nemám do s kým bavit. No, mě se to já líbí, se jako, takže pro já... promiň, že jsem to vytáh. A nebo... Počkej, Leo mi fakt volá po každý mý super debatě nebo debať a konzultujeme to spolu, jo. Ty jsi vlastně můj jako politologický poradce. tak děkuji. Jako, můžeme si volat častěji, co já rád. Jako já, když mám čas, tak jako jo. fakt, teď to, teď to takový, že ještě za chvilku běžím na fabulace a na špačka, což je jako úplně skvělý. Já sem si myslím, že mě totálně vytrolí. Ale to je dobře, já mám rád trolling a možná vytrollím já možná ne, Musíš všechno, co on jakoby řekne, tak musíš prostě neseriózně úplně, víš... Ne, tam ne, jasně, oni jsou úplně tragický ty lidi, co mu tam začnou reálně odpovídat, Jako jo. Jako nejedlovák, když přesvědčíte chudýho člověka volit prostě zelený, ano, tak ty musíš říct, co jako mám přesvědčit, určitě ne, abych mu rovnou nafasoval Ferrari nebo... Já bych s ním šel na rum, že jo já bych si s pánem otevřel venku tu zemáka, víš, jo, jako, jo. to by ocenil, jako, jo, jo paní to neumí to s těma, výborný. s těma dle voličema. Ano. Jako. Ano, a přesně to pí ty jo, hele, já bych otevřel krabičák nebo pivko z petky, ty jsem taky dlouho neměl, jestli někdy... Připravený. jo, připravenej, jo, jo, Jsi připravený. Já jsem, já jsem jako takový prostě kluk z paneláku, já se tohle nebojím, že by mě někdo vytroloval, když tak zviškoval. vytroli má jeho, jako no. No jasný, jako... nebát se vytrolit, ale umět potrolit, neživte přesně, trola prostě, víš jak, takhle to je, no a nebo ještě, jak jsme byli u toho dluhu, mm -hmm. nebo taky... Bysme nemuseli Českou republiku pasovat do role překupníka zbraní? Ale to je těžký téma, protože Česká republika má ve zbrojním průmyslu opravdu hodně, hodně peněz a kolt vlastní Česká republika. Dokonce tady se vyrábí v mnoha firmách, v České republice v mnoha fabrikách se vyrábí díly i na leopardy do Německa pro automobilový a... zbrojní průmysl. Takže tohle je téma pro amerického prezidenta, ne pro nás. To my tady nevyřešíme konflikt na Ukrajině, jestli to... bude nebo nebude. To není naše téma. Bez, bez, pochyby. Ale pokud jede zbrojní průmysl, pokud jede jakýkoliv průmysl, tak ať na něm vydělává Česká republika. Něco jiného je, když jako něco platíš a nic z toho nemáš. Jo? Ale zase, zase, prostě na rovinu, pokud dostávají české firmy zakázky, jakože je dostávají, tak ať jakoby... A my už nerozhodujeme o tom, co se na tom světě dí bude. Musíme být realisti, a vždycky ty zbraně se budou produkovat. A je dobře, že jsme jedním z největších producentů čehokoliv, protože díky tomu se máme dobře a díky tomu jsme živí. Jo. S tím já naprosto souhlasím, ale to, že my jsme nakoupili z Řecka, ne zbraně pro Ukrajinu, nebo ale granáty. To je vlastně něco tam to je prostě, tom do toho nikdo nevidí. To jsou takové věci, které já asi myslím, že tam jsou i nějaký jiné země, Možná úplně mimo EU, kde se mělo něco kupovat. To jsou neprůhledné obchody, to jsou to je neprůhledný biznis. To, no to... to nemá nic společného s jako, reálnou objektivní pomocí, to je podle mě jako biznis. To je stejně jako v Ukrajině. Já doufám, že tam... ne, ale, ale trošku jsem kritický. No, no Naprosto tomu rozumím, hmm. ale já tam můj hlavní problém taky, který vidím, teď v Ukrajině mizejí ty peníze, které vlastně hmm. jsou vynaložené na válku, kdy vlastně oni. Uh, Dos, Ukrajina zaplatila nějaký firmy, mm -hmm. aby třeba postavili nějaký zákopy, že jo, nebo, mm -hmm. nebo to. A ty peníze prostě zmizely pryč a pry i ty jednatelé té firmy, že vůbec nevěděli ani, že nějaká taková firma na ně je napsaná. Mm -hmm. Takže já vidím prostě, že to je taková černá díra úplně teďka aktuálně na všechno. A to samý teď se všichni jako původem z Ukrajiny musí hlásit, že aby dostali mm -hmm. nějaký ten vojenský průkaz. Jinak... jinak... No tak ono, ono máš v Evropě, na západě, v Česku, v Polsku, v Německu, to máš asi 680 tisíc bojeschopných, bojeschopných chlapů ano. ve věku, teď nejste 25 až 60 let, není to myslím od 18, nevím, a ty jako evidentně moc bojovat za Ukrajinu nechtějí. No a je to docela, to není úplně zanedbatelné číslo. No. Takže ona je otázka, jak dlouho ten konflikt jako potrvá. Správný řešení je okamžitý příměří a potom vyjednávat o ztrátách a nestrátách území. Ne mír, ale příměří prostě. Ne, mír nejde. Ne, jako, mír, pro, proto, proto si říkám, proto je, že to on, řekl správně. Říkají i chci mír, Musel jsem jako to lidi, potrhnout. Protože že nevědí ani rozdíl mezi mír a, a příměří a, a hádej se o teorie mezinárodních vztahů a tyhle ty bezpečnostní věci. To je, tomu, se věnuje, tomu, se věnuje, věda, která se jmenuje teorie mezinárodních vztahů a to je můj obor. To je něco, z čeho já dokonce na to píšu diplomku teď. Jo. Takže to je, moje, to je moje zbožňovaný téma, ale je to fakt složitý. A ty teorie těch mezinárodních vztahů mají nějaký jakoby, různý, různý odvětví, které buď fungují nebo nefungují. A ty funkční teorie jsou pouze realistický a neorealistický. A pak máš idealistický a různý jiný, který jako, ale jenom popisují to, jak my bychom si představili, aby to bylo. Ale to tak nejde, že jo? Takhle svět nechodí. Ten svět chodí prostě tak, že Rusko je obrovská jaderná velmoc a že Ukrajina je samozřejmě jako vojensky podle mě bez jakýkoliv podpory na to neschopná získat třeba Krym a Doněckou Luhanskou republiku zpátky. To je realita, to je pravda. A i když můžeme přát Ukrajině, ať vyhraje, tak prostě nemůže vyhrát takovýhle, takovýhle souboj Davida z go, goli, Jak je to? David, David Goliáš, David goli, ano, ano. A to je prostě něco, co je potřeba brát v potaz při tom, jak se chováš potom na té na úrovni těch mezinárodních vztahů, protože můžeš potom jako taky riskovat to, že budou zbytečně někde jako o několik let díl umírat lidi. To se říká, že jsi pacifista. Že jo? Já třeba nejsem až takový pacifista, ale je potřeba, když někdo napadne, jak je potřeba se bránit. No, ale s tím souvisl. ale když tě napadne jako desetinásobná přesila, tak není asi dobrý ten fight jako prodlužovat, dokud nebudeš úplně zničený. Tím tomu jako nepomůžeš, když toho člověk, když z té oběti uděláš hadr jako na podlahu. Takže, takže, prostě musí to být nějak vyvážený a musí se k té k tý nějaký podpoře, ať už je humanitární, jako to dělá Slovensko, nebo ať už je vojenská, jako to děláme my, tam nesmí jako chybět ten, ten model toho Tý diplomacie, tý tradiční, klasický nátlakový diplomacie, která tam prostě chybí a musí musí jako anglický, jako britský premiér... Ano, a můžeme říct, co Johansson udělal. Klidně to řekně. Jako, no, Fistam 2022, smlouva vlastně jo v Istanbulu. John Johnson... A v ostatní vlastně oni udělali, oni, oni, ale to je takový oni, těžko. Oni řík, <coughs> Zelenský mu říkal: Hele, hmm. prostě smázni to se stolu, tady my ti budeme pomáhat, budeme tě dotovat, prostě vyhraješ, vezmeš to území zpátky, takhle nějak jako Long Story Short. Hele, jasný, a jasný, on jasný, prostě tomu nechal se opít rohlíkem. Hmm. Takhle bych to viděl já. Ale ono to nikdy není takhle jednoduché. Jednod... Nikdy, není, nikdy to, jak ne, nikdy to nemá jeden, jeden, jeden faktor, jo, to jak se ten jak se ten konflikt vyvíjí, nemá jeden faktor nebo jednání, ano. rozhodně nic jako zásadního úplně nezapříčiní. ale samozřejmě to hrálo velkou roli v tom, že se ten konflikt jeho rozběh ale tak primární roli, primární roli má špatná zahraniční politika fakt už od roku 2006 nebo 2007. A když, když, bych měl jít úplně do historie, tak když vznikly vojska Varšavské smlouvy, tak ty vznikly proto, protože po druhé světové válce do NATO nebyl přímo sovětský svaz. Někdy v roce 1955 Kruščov chtěl, aby byl součástí Severoatlantické aliance a oni mu řekli, vy jste nedemokratická země, nazdar, nejde to. Pak když jakoby, se to rozpadlo za Gorbačova, rozpad se sovětský svaz, tak zase, jo, Rusko bude přátelská země k NATO a vlastně k, tomu, k tomu těm západním zemím. K tomu to směřovalo za ožralýho Jelcina, jenomže potom nastoupil ostrý Putin, že jo? A prostě Putin zase v té době se zeptal tajemníka na to, kdy nás pozvete do NATO jako Rusko. A on mu řekl, v žádném případě jako do NATO se e, posílá žádost, jako my vás zvát rozhodně nebudeme. A pak se to eskalovalo, eskalovalo. A to, co se dělo na Ukrajině, a všechno se to spojilo v to, že vlastně se z Rusko stalo opět zemí, s kterou to jako hodně jiskří. A už v roce 2007 bylo jasný, že i potom začala Gruzie, že jo, válka, prostě v, já jsem tam dokonce byl, se podívat na tom území. A Jižní byli Osety, se? Jižní Osety to bylo, jako by ten konflikt, byli Aha. si hlavně to Gruzie a, a, Jižní Osety je ta lokalita, kde... A to, je ten... to všechno není velká země. No, když tam seš a vidíš, jaký mají silnice, tak to zase jako Já tak, tak má to rozumím, no. Ale ale A je to hlavně jako hornatý členitý, úžasný, jo. Ale, hmm. ale prostě bylo jasný, že podobná situace čeká i tu Ukrajinu, pokud se, pokud se jako nebudou nějak racionálně američani s jako bavit na nějaký normální úrovni. A před tím, před tím nabízením toho rozšiřování na to bylo hodně varováno. Bohužel, bohužel, někdo to považoval za zásadní a prostě zbrojní lobby je neúprostný a ten konflikt samozřejmě se hodí Rusům i Američanům a tyhle velké konflikty se hodí vlastně všem a teď nemyslím občanům a těm lidem, co tam žijou, ale ty státy, protože ty, když seš jako když jsi americký stát, tak musíš Američanům vysvětlit, proč dáváš já nevím, skoro 4 HDP do zbrojení. Proč máš my máme dvě procenta, armádu? že jo? No, teďka. A my dáváme třeba 1,4 nebo 1,5. No já jsem jenom čet, že by to no, měly, měly být bysme. dvě procenta. On to je závazek kvůli... vůči na to. Vůči na A v Rusku, kde není prostě dobrá životní úroveň, kde není spotřební zboží dlouhodobě a Rusko furt se snaží dohnat, že jo, I s, tou, i s tím, že je to největší země na světě, tak ekonomiku před válkou měla na úrovni Itálie. To znamená... Silná země, ale pořád jako na tu rozlohu, na ten potenciál, oni opravdu jako díky těm nerostným surovinám a všemu, tak jako samozřejmě milion oligarchů, bohatých lidí, jedna z, nej, z nejbrutálnějších armád samozřejmě, ale pořád desetinásobně slabší než je ta americká, když to srovnáš na to. A ty rusové, ta ruská garnitura, taky musí říkat těm svým lidem vy se nemáte dobře, vy tady můžete nadávat na poměry, ale za to můžou američani, za to může na to, za to může západní svět. A proto my musíme tolik, tolik procent těch peněz dávat do té naší armády a proto musíme mít tu silnou armádu. To znamená, tyhle ty konflikty jsou pro ty hegemony, pro ty supervelmoce, jsou vlastně výhodný. A ta, ta studená válka byla jasná, měl si bipolární svět, Američani, Sověti, a šlo to proti sobě. Jenomže a. s pádem Sovětského svazu se to rozpadlo a máš multipolární svět, který, který je plný různých jaderných, drobnějších velmocí nebo mocností a, a vlastně ta hra je hrozně složitá. Jenomže oni všichni zjistili, že těm svým lidem taky musí říkat, ale my chceme ale dělat tady ten biznis, těma zbraněm a my chceme tohle, tohle, tohle. Takže vlastně ty konflikty se udržují tak, že ty velký hráči proti sobě nebojují a mají ty zástupné konflikty zástupný konflikty, jako byl Irák, jako byla Líbě, jako byla Syrie, to co Američani, Afganistán, který dělali Sověti, pak ho dělali Američani. Vždycky najdeš nějaký zástupný konflikt a jako ta super velmoc nebo velmoc na tom vyděláváš. Na tom konflikt. Vietnam. Vietnam, Laos, hmm. Kambodža. Tam milion, milion případů ano. můžeme dát, jo? Souhlasím. Takže, takže, to, je, to je můj obor, to je něco, co já miluju, co studuju. Chtěl bych se tomu věnovat celý život, je to, je to strašně fascinující téma, ale moc lidí o tom neví. A ty, ty naši politici, když se o tom vyjadřují, tak, tak říkají, já faním Ukrajině, nebo já faním Rusku, víš, a není tam nikdo, Aleksandr racionální... No není tam který... nic Já, já ale říkám, ale to je přesně ono. Hmm. On hmm. nešahá na prvopočátek celého toho dění hmm. a vlastně šahá jenom, jak vlastně ten konflikt začal a pak víš. Ano, rup, já, já jsem agresor. mu tohle řekl v super debatě, ty jsi to určitě viděl v Bruselu, Jen jsem mu řekl, že existuje jenom realistická teorie mezinárodních A Já vím, že on ví moc dobře, a, co ale, říkám. ale ale to takhleto. Je tady nějaká realpolitik a, a tam nemá. Tam já vím, 10, nemáš ten, 10 jasný, 10 třin, ano, novat, ano, ano. A on se na mě podíval a řekl, je tady nějaká realpolitik. A, a, moc dobře věděl a ví, co, chci, co, jsem tím chtěl říct, moc dobře to pochopil. Jenomže, no, ono, když jsi prostě politik, tak ty musíš taky poslouchat, jako. Asi svého nějakého chlebodárce nebo nějakou svoji stranu. Navíc musíš jednoznačně říct, na které straně stojíš, a to on se jako politik snaží dělat. Takže já ho vůbec neobhajuju. Prostě já, já, já můj, moje pozice vždycky je ta, že jsem realista a že jedině realistická teorie nebo neore neorealistická teorie, defenzivní nebo ofenzivní, že je aplikovaná na to, aby jsme ten konflikt popsali. Jo? A vůbec jako nežádám o tom, aby to někdo chápal. Ale třeba zrovna Saša Vondra ví, o čem mluvím. Akorát, to... že, akorát, že, ten jeho mediální výstup musí být zjednodušený. Já ti to tady teď taky můžu takhle vyprávět, ale normálně, když se ští televizi, tak máš prostě 15 vteřin a navíc Saša Vondra je ze spolu. Takže on musí to říkat tak, aby se to no, líbilo stopky, kolajá, aby, jo, se to tam... to bylo aby se to no. líbilo všem těm, jakoby, já nevím, i když teď do těch evropských volbách jdou Piráti proti, že jo? teď tam není jako spolu takový to velký, co máme v naší vládě. No jasný, tam, tě... a... no, tam je to všechno dohromady, že jo? To je pěti, pěti koalice, teď už do těch evropských voleb, oni se trošičku rozdrobili, ale stejně to je to úplně bizár, jako, jo. Tam opravdu jako, tam nemají co vůbec co pohledávat tyhle lidi. Jsou zrádci našeho národa, jo. jsou jako zrádci celý myšlenky, ale i jsou zrádci té Evropy. Oni opravdu tímhle neprospívají nikomu. Neprospívají tím Evropský unii, neprospívají tím budoucnosti, neprospívají tím existenci třeba Schengenu, neprospívají tím jako fakt ničemu. Ekonomice, průmyslu, chtějí nás zničit. Jako. Přesně jak říkáš, a je důležité zaměřit se na to jádro toho pudla. Přesně jak si ty mm -hmm. vysvětlil, já jsem úplně neznal celou tu historii, ale je prostě důležité, aby jsme, jak jsem říkal, z historie, prostě, aby jsme se poučili, Tví, aby jo. jsme věděli, jako, kde jsou ty chyby a pak jenom vlastně mm -hmm. říct, víš, je jenom Rusko je agresor, mm -hmm. Ukrajina se jenom brání. Musíme prostě pomáhat, musíme ono, všechno udělat. Jako ano, ten, ten moment, je v ten to, konflikt je, ty to říct musíš, protože no, ty máš ano, nějakou ano. veřejnost, který ty nemůžeš jako vysvětlovat jsou teorie mezinárodních geopolitiku, tyhle témata. Ty musíš říct, já stojím za Ukrajinou, jo, ale třeba chybí tam tohle, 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 chci pomáhat Ukrajině, ale třeba nechci, aby jsme jí posílali zbraně, protože jsem, protože jsem, jo, příklad, protože jsem pacifista, ale třeba chci pomáhat humanitárně. Jenomže uh -huh. když tohle to řekl Fico na Slovensku, co se mu stalo? proruská nálepka, totální, jenom za to, že má jiný názor, a teď atentát a, a do frajera někdo vystřelí čtyřikrát a naši lepší lidé, progresivističtí liberálové, to bagatelizují, nebo, nebo to srovnávají s atentátem na Heydricha. Frajer, který, který přivedl Slovensko do Evropské unie, frajer, který absolutně pomohl i tomu, že jsou v NATO, Frajer, který tam pomohl euru, Frér, který kupuje stíhačky a zbraně od Američanů, frajer, který má bezpečnostní smlouvu Slovenska mezi Spojenými státama a Slovenskem, měl ji do, dokonce dřív než my, Oni nevypovídá, v žádném případě se nechová jako protiamerický, nebo... Že Není to, to, DCA? Je to DCA? Je to DCA. Správně. Okay. A my máme taky, jo. Já vím, prostě taky máme, no. My máme o rok později, ale jako mně přijde úplně bizarní, že, že jako ta společnost je schopná uvěřit těm mainstreamovým médiím a té kulturní frontě, takovým těm, jako, víš, takovým těm umělcům z těch národních divadel, který prostě říkají, že kdo volil prostě Fica je spodina. Můžeme, můžeme, ta jmenovat, můžeme jmenovat, kdo to řekl? Nechám to na tobě. Vašáriová. No, tady ta paní sympatická z toho filmu Postřižiny, že jo, kde dostala jako tím, tím, páskem nebo čím. Úplně úžasná scéna. Je to ona, viď? Znáš film Postřižiny? No, to já jsem, jsem hodně na to starý, nekoukal. Já jsem hodně já jsem to mám když jsem viděl, věděl jsem, kdo to je, mm -hmm. slyšel jsem, co řekla. A to je přesně ono, nevyhraje tvoje strana, můžeme začít házet hovna na tu druhou. No. Prostě to je... A já nejsem jako, já nejsem jako fanoušek Fica, jo, ale prostě buď máš frajera, který je konzervativní levičák. No taky ne, ale... Je... Socán, který ale jako ti řekne, pohlaví jsou dvě... Green Deal je vlbost, je přepálený a hotovo, jako jo, a nebo máš borce z uh, progresivného Slovenska, který říká po hlavě je 300, Green Deal je budoucnost a chceme multikulturní Evropu a chceme přijít všichni migranti světa. Udělejme na všechno dotace, a když nejsou peníze, jak je vytiskneme. Tohle to, tohleto, jako, tak si vyber jako jo. Jasně, že si vybereš Fica v ten moment, i když prostě to v žádném případě není někdo, s kým bych jako souhlasil ve všem, ekonomicky, taky ne, i když nechával na Slovensku třeba dlouho rovnou dáň. A rozhodně jako, ale jejich jako pozice v mezinárodních vztazích je jejich věc. Jo. Pro mě jako pro Čecha je lepší, když budu mít na Slovensku stabilního konzervativního levičáka, než nějakého šílence z progresivního Slovenska. A on řekl, že budou podporovat, normálně Fico řekl, že budou podporovat Ukrajinu humanitárně, dávají jim tam systémy na odminování a to to všechno. Co je na tom pro ruskýho? kdyby byl pro tak přece tam neposílá systémy na odminování a neposílá jim humanitární pomoc. Jenom prostě řek, my tam nechcem posílat jako žádný zbraně a jako to B je taky už žádný nemají. Víš co, jako co je na tomhle tom jako pro ruskýho, jako... Kdo chce psa být, hůl si, najde. Hůl si vždycky to najde. To je přesně tohle, co sedí na to. No a jako bagatelizovat to, že na něj někdo spáchal ten tát, je prostě zprostěrna. No. To je prostě útok to je na demokracii. No. Jako, ale já miluju českou sodu, kdyby to bylo, jako kdyby to někdo řekl ze srandy, jo, jednou, dvakrát, ale prostě ty lidi to myslí vážně. A ta vašáriová o těch lidech, jako který ho volili, opravdu vážně a reálně řekla, že jsou spodina. A to, nebylo to nebylo jako nacázka, to nebylo jako upiva, jo? to nebylo jako, že, víš, jako prostě to bylo normálně jako nadřazený, arrogantní, nechutný vyjádření, který prostě jako na hrubé pytali. Hrubá záplata. Hmm. Co, jí, co není pak řekneš, hezkýho, že jo? No, tak, no, tím tak tím slyšeli jim. jsme, jak se vyjádřil sever. <laughs> se Taky nějak jsem slyšel, slyšel i... za tu formu, jak to Byl s Macinkou vlastně v tom živém vysílání, kde se jí vlastně hmm. omluvil. A... Ale za tu formu, ne za to jako celý, ale jak to jako, jak to ano. udělal. Jo? Ano, ano, a oni on, ho snad chtěli i odvolat, ne? Hmm. On je, z no, televize. On je v té televizní radě, no. Ale tak jako prostě tohle to je přesně ono, no. že, že, tak, dlouho, tak dlouho někoho nenávidíš, že on pak udělá takovouhle věc a máš zase na něj tu hůl. No. To je. A hlavně, když ho analyzuješ potom toho člověka, z jakého důvodu, z důvodu všichni uh, tak strašně na něj nadávají, na toho Xavera. No. já jsem třeba, mě, mě plno lidí řekl, jako ty, ty budeš vystupovat na XTV. a když jsem jako přišel, když jsem začal. Oni, ty seš prostě jako co, ty tam to jsou nějaký proruský dezoláti, cože a já říkám jako já jsem tam dostal svobodný prostor streamovat tam pořád prostě vlastní jako když jsou nepřísně tajné ten pořád mám jako fakt hodně sledujících ty lidi jsou úplně úžasní. v životě jsem tam nezažil nebo až na nějaký úplný výjimky nějakou nevraživost a nikdy jsem nezažil zá, jako náznak toho že co tam mám a nemám říkat chceš na někoho nadávat nadávej dělej si co chceš jako zanadával jsem já třeba trošičku jinou politickou pozici než ostatní v tom XTV Nikdy mi to nikdo nevyčetl, jsou to svobodomyslní normální lidi, který mají svoje pozice a ty tam svobodně prezentují. Jenomže se to třeba nelíbí nějaký kulturní frontě, přesně tady těm spodinám, jako byla ta, jako tady ta, tak ty to prostě nemůžou rozdejchat, že nemáš jednu tu, tu československou televizi prostě s tím hlavním pořadem, kde prostě jede ta propaganda jak severní Koreji, tak prostě, že Evropská unie je nejlepší, že musí jen všichni duhovít, jo, a to, to prostě tam nejede, tak oni se s toho můžou zbláznit no. Přitom nikdo, nikdo, nebo já rozhodně v žádném případě necítím, že by někdo byl prostě nějaký homofobní, nebo rasista, nebo xenofob, nebo něco takového. A oni to s tebe automaticky začnou dělat. Jenom protože třeba ten názor řekneš trošičku jinak. to je fakt smutná doba. Jo? Fakt je to Svo nová normalizace. Jo? Svoboda projevu. Hmm. To, je, to je zásadní téma dnešní doby. Já si naprosto souhlasím. Hmm. A Svoboda projevu by měla být, protože si myslím, že je důležitý vědět, kdo, mm -hmm. kdo co říká jo, jo, a aby jsme prostě mohli víš, si potom říct, že Jasně, to nedává smysl prostě, než jo. všechno Všechno m, Jako cenzurovat mm -hmm. No, no protože no... kdo bojuje proti cenzuře v dnešní době, tak bojuje údajně za dezinformace a bojuje za a bojuje jako za výš jako za jako pro Rusko a pro tady ty věci. Hmm. Jo. Já třeba si myslím, že dezinformací běhá hodně, třeba TikTok je úplně šílený, je to určitě propaganda, určitě to je problém nějaký, ale jako kdo bude ten cenzor, kdo bude říkat, jako tohle je špatně, tohle je dobře. To přece přesně řekl jako pro ně to je jako ten, kdo to bude dělat, bude ten nejhorší dezinformátor a cenzor a bude vnášet svůj názor do toho problému. Takže jasně máme v zákoně definovanou svobodu slova, Nějaký poplašní věci, nějaký, nějaký takovýhle, jako když někoho urazíš, pomlouváš, jako brutálně nějak, jakože že to škodí, poplašná zpráva a tak, jasně, na to jsou zákony, tak si je nechme, ale aby nějaká paní Jourová z Evropské komise určovala, co smíme nebo nesmíme říkat na internetu. Bývalá eurokomisařka. No, viď? no, no ano. paní Jourová je vlastně tam poslaná za ano, jenomže ona se mm. tam utrhla a ona vlastně, jako to je taky ta hodně nepovedený babišův projekt, protože když ji tam poslal, tak jako ona se tam jako vlastně přetransformovala v někoho, kdo začal říkat, že pro ně největší nepřítel stát. Pro ně je nepřítel stát, jako český stát, ona to dokonce řekla v nějakém rozhovoru, nechci ji dezinterpretovat, nějak to řekla, jako že vlastně stát je pro ní ten největší problém a ona je vlastně Evropan. A to je tím, už to říkal, že ta Evropská komise má tu divnou pozici, jako má přesně Nerudová, že ona nehájí český zájmy, ale hájí evropský zájmy a ten stát je pro ní na obtíž protože ty musíš složit nějakou přísahu pokud hmm. já vím hmm. že to nemám úplně přesně nastudovaný, ale více Já si ne, myslím že nějak t... to tam bude určitě. Myslím no. si, že to také, ale vař, vařil bych z vody, ale na no. 90 si myslím, že to tak je. <laughs> no, jako rozhodně rozhodně ty lidi tam musí držet držet tu linii politickou, kterou chce ta evropská komise. To je jako, jakým jakým způsobem to ty tisíce tisíce neviditelných, neznámých lidí a úředníků z té komise zajistí, to asi nechám na živý fantazii každýho, ale nějakým způsobem i Green Deal, i Migrační pakt napsali lidi v Evropské komisi a já si myslím, že to napsali ty lidi, který nikdy nikdo neviděl, který nikdy nikdo nezvolil a nikdo neví, z jakého důvodu to ty lidi udělali. Je to dost nechutný. Potrhnout, víte se do kamery. Hmm. Co si myslíš o, o tom, vím, vím určitě, se už Taky bylo to vlastně v jedné debatě, bavili jste se o tom, ty si to říkal správně, že lidi by se měli posuzovat podle toho, jak pracují, ne podle toho, jakého jsou pohlaví. A tak potom mi teda nedává smysl, když víš, oni jsou tady lidi proti nálepkování, ale potom najednou jsou tady lidi, ty samý lidi vlastně říkají, že muži a ženy by měli mít stejný... Víš, o tom jsme se bavili, no když a... já jsem na tom zavolíme, já jsem ti rovnou potom volal ano. a říkal jsem ti vlastně, že mi vůbec nedává smysl to, když někdo říká, že je tady první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý pohlaví, ale potom vlastně kontra na to řekne, že muži a ženy ano. by měli mít vlastně stejné stejný platy, což víš co, to je přesně ono, já jako v dnešní době... Uh, je mi jasný, že nějaký gap asi tam bude. Mm -hmm. Ale taky to asi bude tím, že jako já znám spoustu mužů, co jsou mnohem víc ambicioznější a mají mnohem víc takovou tu potřebu pro sebe něco jako dokazovat. Prostě, když to řeknu blbě nějaký jako lovci mamutů, jo? No. tak uh, oni prostě chtějí být jako ty zvířata. Chtějí být Jordan Belfort. Jasně. a, a Samozřejmě, když bychom měli marketáka, chlapa, marketáka jako ženskou, tak jsem proto, aby samozřejmě měli stejné platy, ale taky by to mělo být posuzováno tím, jak tu práci dělají, jak tu práci jako vykonávají, a to už bych prostě nechal no, no, v rukách kapitalismu. Nějakým, Přesně, no. v kapitalismu. V rukou kapitalismu bych to nechal, protože že jo, ten člověk, co třeba založil tu firmu, hmm. Tak si prošel všechny ty pozice. Věděl pomalu, jaký je to, nevím, být od klízeče až mm -hmm. po CEO, mm -hmm. že jo. Můžeme vyjmenovat x pozic mezi tím, mm -hmm. ale to je jedno. Tak on asi ví, jako kde, setkal se taky se spoustou lidmi. On by měl vědět, kde kdo, jak je, jak moc produktivní. Nechal bych na to prostě volný trh, mm -hmm. kapitalismus, ať se to vyvíjí úplně jako samo. Tak to říkáš tak hezky. Normálně, normálně já nemám to ani co dodat, protože přesně takhle to je. Takže jsem to jako potrhnul. Já to potrhávám, to, co jsi řekl. <laughs> Děkuju. Řekl to tak, jak by to řekl prezident Klaus, si myslím. <laughs> Jo, takhle, takhle Pan, to je. panu Klausovi mám je. velký respekt. Já taky. A to, takhle, to je, takhle to je. A to je, to je prostě obrov, obrovsky důležitý. A ono to není tak, že bychom byli nějaká mačo společnost. Já mám ženský raději, jsou krásní, jsou skvělí, jo. Ale a prostě teď jsi zaměstnavatel a chceš prostě zaměstnat z nějakého důvodu chlapy, protože se ti na tu práci hodí líp. A pak se budeš i bát zaměstnat ženskou, protože když bude třeba hůř pracovat než ten chlap, taký, budeš muset dát stejné podmínky a ten stát ti to bude určovat. A bude ti šahat do toho, co máš, prostě si rozhodnout hmm. sám. A jako nikdo by neměl nikomu v soukromém sektoru, v soukromém podnikání fakt jeho diktovat, jaký podmínky dá svým zaměstnancům, pokud je to prostě jeho firma, kterou on vybudoval. Jasně, máme tam nějaký mantinely a musíš si uvědomit, že třeba práva zaměstnanců jsou stokrát větší než práva zaměstnavatele. Ono to sam vypadá spravedlivě, protože ten zaměstnavatel je ten silnější, který to určuje a tak dále. Těch zaměstnanců je tam víc a musí mít jako silný práva. Jednoznačně tomu rozumím. Ale pokud to budeš přehánět, tak ti podnikatelé nebudou mít důvod tady podnikat. A to, co tady vyrábíme, se prostě bude vyrábět v Indii. Protože tam žádný pravidla na to nemají. A můžou samozřejmě stát pomalý děti. To znamená, já ne neříkám, že bychom měli zaměstnávat děti a preferovat chlapy před ženskými, ale měli bychom těm podnikatelům a těm majitelům, těch, já nevím, výroben, prostě firm, velkých společností, velkým producentům, nechat trošičku svobodu aby oni mohli fakt jako dejchat. Aby když mají blbýho zaměstnance, tak aby jim netrvalo několik měsíců, než se ho zbaví. Cítíš, kam se vracíme? K jakému tématu? Držím prvopočátku. počátku. To... Green Deal. Green Deal. A zase jezdí a Green Deal. Víš, jak to je hmm. jako to je kolobě, kde jedno doho, vlastně jo. ovlivňuje to další a plošně hmm. to vrhá hmm. stín vlastně úplně na všechno a spousta těch věcí, co oni říkají, tak jedno postupně to druhý vylučuje. Hmm. Hmm. Že už nejseš ani na nule, ale jsi v minusu. Podle mě ty lidi nejsou schopní se mm, dohodnout. Mm, Jakmile nejsou schopní se dohodnout, tak začnou vymýšlet kontra na to úplně něco jiného. Mm, mm, a vlastně po tom vstupu těch všech věcí, které oni říkají, mm, je výstup, který vlastně ničí úplně všechno a nikdo se neschodne. Souhlasím, Souhlasím. Je reálný výstup z Evropské unie? Aktuálně není, protože máme kolik 80 exportu do Evropské unie. Mm -hmm. Naše ekonomika je tak propojená s Německem, že ekonomicky jsme vlastně jak 17. spolková země Německa. To znamená, my musíme bohužel být tam, kde je Německo. A to samí naši producenti, naši zemědělci, naše výroba je už tak strašně zaháčkovaná tom evropském systému dotací a zároveň v exportu do Evropy, že jako uvažovat o čexitu by bylo mm. úplně nepolitický, nešetrný, odnesli, odnesli by to naši lidi. Uh, můžeme si v Evropské unii myslet, co chceme, ale ta, i tady platí ten realistický přístup nad tím, že musíme svět popisovat takový, jaký je ne, takový, jaký bychom si ho přáli. My můžeme někam směřovat, říkat, dotace jsou špatné, obchod s emisními povolenkami je špatný, zdražuje nám to život všechny tady tyhle ty kraviny okolo Green Dealu nám zdražují život. Masová migrace nám bude zdražovat život. Jenomže my jsme malá země, i když já říkám spíš středně velká a významná země, ale pořád ekonomicky proti tomu Německu a ve srovnání s těma hráči má. Jsme silná země, ale fakt jsme propojení s tím Německem. Historicky jsme s tím propojeni já nevím, od 9. století a teď je to propojení opět jako brutální, ekonomicky a fakt my, jako, my musíme se snažit napříč těma zeměma, změnit Evropskou unii tak, aby nebylo, zát, aby nebylo úplně běžný žít v nárokové společnosti, v dotační společnosti. Jo, nároková dotační společnost to je ta chyba. Ty prostě se z toho nemůžeš vymanit jako jedinec. Nemůžeš fungovat s V4, ale hlavně i s tím Německem. A zem Rakousko bych si dokázal ještě představit. No, jenom, že Rakousko je. To je hodně dal, neutrální, takový. Ono je stát. vojensky neutrální, ono není v NATO. No. Ale je, Rakousko má fakt úplně jinou jako strukturu a je to prostě něco fakt jiného. My jsme, ekono, jsme ekonomicky povahu, my jsme fakt jako k těm Němcům, jako opravdu blízko a hlavně fakt ten náš trh a všechno to jede, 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 jede tam. Takže určitě spolupráce s Rakouskem, s Německem, s Polskem, se Slovenskem. S Maďarskem. Hele, chce to V4, no, chce to silnou V4, aby byla protipólem té šílené německo-francouzské politiky, která hmm. je jako federalistická a oni si přejou. – Evropskou armádu. v jednotě je síla. No jo, jenomže ne ne, ne myslím, ale ne, já úplně, rozumím. Ale jo? když bude každý výš takhle, oni nich... tak ten hlas nebude tak silný hmm. proto. Oni oni samozřejmě říkají, že v jednotě je síla, že chtějí zjednotit celou Evropskou Unii. Jenom že ona jako musí být síla v té jednotě proti nim, jo, protože... Tak jsem to já no, jsem to no, no, takhle myslel no, jako no. kontra na to. Mm -hmm. Protože samozřejmě proti Macronovi, proti Macronovi a proti jako francouzským zemědělcům asi těžko budeš jako konkurenceschopný a těžko proti nim nic uděláš, pokud vystoupíš a nebudeš mít ty dotace a oni od tebe ty věci nebo odebírat, tak jako co, tak to je jako rozumíš. Jako ve Velké Británii v Londýně nešli dva měsíce koupit třeba vajíčka jo, po, po, Brexitu, to prostě nechceš. A to máš obrovskou Británii, která byla největším imperiem na, na, světě ještě pár desítek let hmm. předtím. A ta Evropská unie se jí dokázala tak brutálně pomstit, že jako myslím si, že většina Britů, který volili Brexit, tak velká část z nich by dneska to přehodnotila. Jo, nemyslím si, že všichni, ale opravdu jako ten Brexit byl, ta Evropská unie bohužel je tak silná, že, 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 se prostě jako té Británie fakt mstí a já to vím moc dobře, protože mám i nějaký biznis, jakože import nějakých věcí z Velké Británie, po tom Brexitu oni likvidují i celní řízení, prostě trvá moc dlouho, je to opravdu nepříjemný. Takže já si myslím, že malá Česká republika v mezi těma všema okolníma státy, aby měla obrovský problém. No, to jasně, já to bych určitě. si strašně přál, aby jsme byli tak silní, že bychom mohli tu Evropu změnit. A myslím si, že jakoby budoucnost je v té spolupráci, že bych. I já, i ostatní racionální lidi, třeba z Polska, a vody by mě fakt nahlas říkal, že tohle jsou blbosti. Vyndejte si hlavu o tamtud. Řekněme jsou, to Tuskovi. Blbost. No Tusk, ty jo. Tusk je samozřejmě úplně, ten je úplně navedený. No. Ten se úplně zbláznil. Já já, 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 to cítím úplně stejně. No, Tusk, Tuske, prosím tě, to je člověk, který samozřejmě ovládnul Polsko, aniž by vyhrál přímo ty volby. oni to udělali velmi chytře. Jenom abych premiér... jako na věci na pravou míru pro to, kde je neznali. To je člověk, který hystericky začal třeba řvát pro, pro euro už dávno, když Polsko vůbec s tím nemělo, jako vůbec jako tam nikdo euro nechtěl a vůbec to nebylo téma. To tam prostě, zlotý, ale jenom abych to je eurohuer. typu ten Šimečka z toho Slovenska. To je úplně stejný, stejný hmm. Já nerad používám to slova, nemám ty, ty, tyhle ty divný, ale je to opravdu jako fakt fanatik pro evropský, který se necítí být Polákem, ale cítí se být Evropanem. A tohle je podle mě úplně děsivý, že ty lidi zapomínají, že ta Evropská unie nám má pomáhat být propojený, pomáha, pomáhat, hlavně v biznesu a ne ten biznis ničit a ne si hrát na to, že tady Macron, král slunce, bude ovládat celou Evropu jo, s nějakým neznámým magorem z Německa prostě. nebo neschopným. Takže, takže, prostě držme si ty národní zájmy, že jo? držme si to. Jo, klidně buďme v Evropské unii, ale přetransformujme ji a braňme se těm nesmyslům. Výjimka se dá domluvit na všechno. Jsme to tady říkali minule, prostě Poláci, i, i teď jsme to říkali, Poláci mají nový dálnice, my máme jenom cyklostezky. Super. Hotovo, jako, jako prostě i v té Evropské unii se dá fungovat efektivně ale musíš mít politiky, který hájí národní zájmy. A konstruktivně, který nejsou populisti, který to dělají tak, jako, že jako fakt vědí, co dělají. A když to nevědí, tak na to mají lidi, kteří to vědí. A vědí, ale co, jako vědí, za čím jdou. Jo? A jsou postavení z nějakých týmů lidí, kteří to dělají konstruktivně krok po kroku. Jako. To, je, to, je, strašně důležitý. Ale pasovat se do člověka, který ví úplně všechno, znamená, že si člověk, který ví úplně jo, nic. tak. Takhle ti to řeknu. Jo. Uf. Já jsem tady měl ještě pár věcí, na kterých jsem se chtěl zeptat. No kamaráde, že budu muset takhle Dobře, platit. to znamená za jak dlouho? Jo, pár minut no. Dobrý, uh, mám tady otázky, jenom pár s Hero Hero, jenom okay. pár jich dáme. Okay, to znamená, moc vám děkujem a přesouvám se teďka na Hero Hero, kde jste měli pár dotazů Filipa. A hlavně na Filipa. 7. 8. června, všichni povinně. Ještě 6. Jo, a, 6. Kde se, 6. Pozor, a ještě pozor, kde ano, se uvidíme. Ano, ano, ano. 15.6., Sveglivý Day. budu, budu tam. tam já, bude tam Filip, bude tam celý sveglivý tým, takže se na vás všechny těšíme a já věřím, že Filipovi všichni budeme moc pogratulovat k úspěchu. Já doufám, že to bude oslavná párty, no. že to bude jako to. A jestli, jestli ještě Hero Hero, tak já samozřejmě ještě chvilku držím Samozřejmě, ať nebo ty je to věcí, jenom představ. pár otázek. To znamená, střih, jdeme na Hero Hero. Os. Jaký máš názor na Andrew Tate? Jaký máš názor na rozvoj české kultury? Tohle z toho určitě řekne Špačkovi. Mm -hmm. Jo. To bude... 100%.